Mačka štrak maslo. Já jsem si ho zmačknul už. Takže nazdar, Parto, já vás vítám u nedělního předvelikonočního streamu. Děkujeme moc všem, co se přišli podívat, protože dneska to bude epický, tom to slibuje. Jasně. My jsme na to dneska přišli popřát. Veselé Velikonoce, hody, hody. Veselé Velikonoce, kterou mám vyšlehat vaše ženy. Alexa vás. Alexa vás vyšluha. Alexa nepovejcí. Lexa nepovejcí. Hulihlta a cucklát. Hulihlta a cucklát fakci. Hulihlta a cucklát, ty vole. Ty vole, tak jsem chtěl říct, že jsme dneska zahájili, vole, etapu, že jsme pořád na topu. Už koukám, zapli jsme s tím. Pomalu mění. Zahájil si novou etapu svého života. Ano, už se to pomalu mění, koukám tady, ale to nevadí. Takže letičky, doufám, že si to užijete stejně jako my. My si to dneska užijeme. Přesně. To bude ráda. Já už se těším. Ahoj Čímane, já tě zdravím. Nazdar Čímane, já už jsem se bál, že budeš dneska jako druhej, to už bych nevím. To nejde. Vidíš dneska, že hrajou tank, který moc často nevidí, že hrajou, protože ty jedna z mála lidí, kterou mám. A taky dneska uvidíš můj pokus do X5, cena S100, samozřejmě za pomocí volů. Kam jdem? Krokko si nazdár a děkuju ti, že jdeš hned na Twitch, protože minulé samozřejmě jsem zjistil, kam jdem. Ty jsi v ocásku, ty vole, fakt. Tak jdem s tebou sem, někdy budu hrát zase. Jdem sem, musíme to tady, nebo kam jdem, třetí. Já nevím, už jedu na střed někam, protože jsi mě vytočil. Já jsem čekal, že řekneš. Hned na začátku, tyhle. Hned první no, bitva už se nesoustředí. Ještě potřebuju, abych to, tak potřebuju, aby tam bylo 5 lidí četujících, ne 3. A minule jsem dělal tyhle 3,5 prej. On to totiž ještě zprůměrovává, víš? Jo, to je hejzl, tak to je hejzl, že to zprůměrovává, no. Tak to je fakt prdele. Tak co, len to je. Ale ta e-padina tam jede, vole. No co, vole? 430 tam jede, vole. Všichni tam jedou, vole. Dostane, říkám. Mám ho na páse. Ty vole, ho dvakrát. Tome, pořád mi chceš tvrdit, že to je super tank. Můžeš mi jít krejt? Můžu, no. Tak ty vole, to je 27, neviditelná. Jsem mrtvej, vole. Nejseš, já i dingnu. Už 430, jo. Hehehe. Po třetí dingnu. Kdo tě bere, tak hrozně. Každej. Sere. Mě moc mezí, šéfe. Odkud tě bral do každej? 430. Čekolovka. Jo. Všema jsem jí oddingal. Úplně trapně. Kiko, čau, nazdar, zdravím tě. Trapnej tam. Mě tam bavil teda, tak třeba mohli nefnout, když to bylo, nevím. A tak já říkám, na to potřebuju tu věž. Ty má na dingánku 430. Ochu, ten má na dingánu už asi 300 tisíc. Já ho dingám taky, tak vidíš. Já už mu dingnu dva, i do boku jsem mu dingnu, jo. No já si, ty vole. Nemůžu na úplně najet, oni tam mají ten střed úplně jako vůbec sraný. Dobře ty, ty se probil, ty vole. Do vany, ty vole, do vaničke. Zdar. Jo, asi ho opustilo štěstí, ty vole. Sajskepy, vole, takže nemůže nikdo být opustit štěstí, vole. Musíme ho. Tyhle ne, má tam nad svou e-padinu ještě. Já vím. No, tak se dosral. Co děláš? Zase škárnej sajskepy, vole. Musím dělat jako němu, pojď na pásek. Opravím já se. Já zkusím tou horní ulici. No. Kdyby nemusel čekat. Pojď na svou dynu. Dej ho na pás ideálně. Nedám. Točí na tebe. Co zase mě, vole. Dobře, tak ho dám. Hele, pomůžu baťák, bacha, jo. Já už dorazím tohle. Všichni, já už to vidím, no. Kde je zase náš tým? Nazdar, Krutováďo, Kiko, Palče, zdar. Potřebuju na to tuto polově, jestli se to nějak zlepší, ty vole, ale pochybuji už. Můžeš mi říct, jak ty, že furt ještě žiješ? Oni vůbec nevědí, že za tebou nikdo není, viď? Oni se bojí. Jo. No ta teďka hraju. Chápeš, že... Tady prostě ten náš tým... Já nevím, oni nás nějak obětovali pro sílu kolektivu, nebo... Proč jste nás obětovali? Že jsme mohli. Jo, tady přes... Přes ten
kopec. Se to si ti bude hrát blbě s ruským medikem. Ty vole, všichni tady zabiju, vole, neboli. Ještě nevěděj, vole. Já tomu rozumím, tady je takový dolíček, ty se do něj schováš. Hele, tak dobře, takže si to poučíme, někde bych měl obraz, tak to tvičí. Jasně, no já vím, že ta tvičí prostě tady máš obraz, já to nechápu, srdě to, ale sajzilo. Jasně tak. Tady volá úplně absolutně přepadnou kopce, tak to pochopej, vole. Teď vyjď na kopec, přesně vůbec nebudu vědět. Si to tady dává do J7, viď? Dělej, dělej, stůj! Neblázni, teď půjdu jenom o tobě, vole. No, že jsi spolu na ně volá. Proťák nad tebou. Tahle strana je vysí mrtvá. Jsem na ně volá. Ten proťák úplně. Jak tě mr... Tak to si děláš srandu, ty mrzáku. Jak to, že žiješ? Bacha, on skočil dolů. On si jel dolů. Jestli mám nějaký rady, do jakých tanků jít? Jestli začínáš, tak jdi určitě do Rusáků, do Heavin a tu linii na IS-7, protože ta se hraje nejlíp a naučíš se na ní spoustu věcí. A to záleží, jaký jako chceš rozjet tanky, takhle, metka, Heaviny, co tě jako baví za styl, ale do začátku bych fakt doporučoval ty Heaviny, protože ti hledasce odpustěj a ty ruský bych to viděl. Jo, hele, jako IS-7 a ruský metka si myslím, kromě toho zadověživýho, které je podle mě těžký na hraní, tak si myslím, že na začátek úplně super a neuděláš chybu, ať půjdeš na jakýkoliv z těch tří medek, teda za dvou už ne za dvou, že jo? Doporučuju tím pádem je 100% na objekta 140 anebo na 430 půčko, že jo? Jo, oba na 430 půl si myslím, že je fakt odpustí no cokoliv. Odpustí cokoliv, to je jako akorát to špatný z toho. Vyskoč ze hry, vyskoč ze hry, vyskoč ze hry, vyskoč ze hry. Proč mi to tak baví tady koukat do blbá, vole? To je dobrá hra, ale jako. Jo, bylo to moc dobrý, už jako, už se o téhle hře nebudeme bavit, jo? Může i z chatu, zoltej do mě, hele, zepička barat prstivá. Tak když si nepřijde, tak to můžem dát těmi s divákama a přidáš. Přesně tak. Když se poděkuji, jak já ty ptáš, tak ti asi s tebou nějakou lidi i dáme, hele, jestli chceš. Tak kuku, vydrž, my se rozehrajeme a dohodneme se, jestli pan Lexa souhlasí, tak jo. Že jo? Pan Lexa, nás tady dapře, uvidí. Pokud ne to, pokud nepřijde pan Chrastič, tak klidně dneska můžeme dát chaty z diváky. Proč ne? Zapněte to. Pište nám do garáže a já vás budu zvát do chaty. Pište mě do garáže teda, protože já to musím pozvat sem. Jo, jasně, já ti to budu spodit a ty to budeš artinovat. No, podívej. Jo, tak tady na tým mapě asi, jo. Město se vyjdeš, víš? Jo, já jedu s tebou. Tohle je takový špatný metko, vlastně. To není moc light. Jako třeba bitka s AMX 1390, nevím, jestli je dobrá. Takže budu hodně kvíkat. Čekáme, jestli nepřijde Chrastidlo, má přijít Chrastidlo k nám. A jestli nepřijde, tak dáme nějaký čistý zvíváka. Za málo, Kiko, za málo. Počne potom. Ale fakt ty Zoldomáč. Rusáky doporučuju. Jo, Rusáky určitě doporučuju taky. Těma začít. Rusáky a Aník je podle mě na začátek jako nejlepší linie. A když chcete hrát rychlý tanky a jakoby hrát tanky se zásobníkama, tak doporučuju na začátek Aníky na T-57. Myslím si, že vás to mrtě naučí a T-57 fakt není blbej tank. To je prostě asi nejlepší americká hevera. A když tam musíš jít přes ty metka. No ty jsou ale právě skvělý všechny. Tam je všechno skvělý, teďka. Honzo Čechů, čau, pane. Ty máš obraz, co jsem udělal za kouzlo. Asi nějaká zázračná aktualizace. Ty vole, já jsem se sem dostal, jo, protože ta 1390 jsem z nějakého nepochopitelného důvodu nejela. Ale on sem z nějakého nepochopitelného důvodu nejel nikdo. Neboj, oni přijedou. No, je jich 132A. Jo, ta je ale méně úspěšná než já. Dobře. Mm. Nerad to říkám. No. Ale nevím, kde jsou, asi jeli bažinou. Ty vole, nesrdě, já tady jedu, vole. Všichni přijde, ne, zpřátelka se byla, já to vidím, na papě. Myslím, že zůstala někde kempit a já ji chci. Padina. Já vím, že si ho... Je, já jsem je našel. Okay. Já je našel, vole, nekecej teď a hraj. A všichni tady jsou, já tam ještě nejsem. Jsem mrtvej, vole.
No to bylo... Já je našel úplně všechny, ochu, já je našel no. Úplně všechny. Tak jsou tady, jo, říkáš. Oni tam stáli v té uličce kokotí, ty vole. No tak mám za nuláka, ty vole, hru. Já dignu terapii. Co se to teďka právě stalo? Ochu, já si dignu terapiečko. Jestli jedeš anglický, tak ty metka nejsou vůbec blbý a heviny taky. To taky můžu doporučit, ale až po těch. Po Black Princeovi, jinak se šprdeli. Ne, metka, rozjeď si metka, jestli něco, tak britský metka. Mm-hmm. Určitě. Když už je máš rozjetý, tak je blbost to měnit a... Ty vole, jak jsem to mohl také prodat? Jak se tam objevili? On tam celou dobu byl s tím Lightem, tak s tím Ebrem, tak jsem si říkal, že tam nikdo jasně není, ty vole, tak si tam najedu, jak pán. Najednou, bum bum, jak houby po dešti vyskákaly, ty vole. A ten náš tým to tam dost slušně pustil, jako, mohl bys tady začít pomáhat někomu. Jo, dignul, ty vole. Se zaší tady za ty naše a... Ty snaží, to vole. Ty vole, víš, že tohle slovo nemám rád. Jsem na to z práce alergický, to mi říkal Chrastidlo, vole, tolik let mi říkal Chrastidlo, budu se snažit. To tady všichni dávají, vole, protože můžou. No. Hele. Jak to tady sidescrapěj? Jdi do prdela, bláze. No tak jo, můžu, vole, se mrtvej, to bylo rychlý, vole. Ale jak už jsem jindal. Ty jo, ještě tak tohle bude hodně zlý a nedobrý. Zde do nás, dar Spirio, ne, čus. Ale je jako od tebe, kamarádský. Tak to začíš, že jsme nebluvený. Že jsi mě neto, že jsi mě nějak netušil. Jo. United States Soviet Republic. A Josef mě žádá o kamaráda. Tak máme tady prvního zájemce o chatu, člověče. Josefa, jo. 1999. Tak ho vemem, pak mám zomta. Hele, tak zomte do mě, jestli chceš do chaty. Napiš tak mi. Si, tak napiješ Alexejovi, jo, on je vůdce chaty. Tady vidíš, jak se jmenuje, tak mu napiš ve hře a dáme. Hej, on je vůdce chaty. Vůdce chaty. On je takový duchovní... On je takový duchovní vůdce. Co máš? Doufám, že máš Josefa nějakou debítku. Nemáš určitě, a to nevadí. Ježišmarja, jak jsi to udělal z Dendo, takový krásný... Pošli mě, ty jsou krásný. Co to je? Co? Takový hezký velikonoční ty. Jo. Ikonky. Jo, jak mi můžeš poslat friend request? Toto vším musíš si mě najít v té hře, to je tady. Tady si mě najdeš. Jo. A pak na mě klikneš pravým. Takhle. A dáš něco. Tank! Cokoliv! My nejsme vybíraví. Kruto vládě. Jo, nahodit posádky, dokoupit čokolády. Čau, Casey, čau. Ty čokoládo. Ale už vem ten tank, Josefe. Jestli s náma chcete hrát, musí to být trošku svižný. Jinak... Počkej, vole, připravé, dobře. Jo, rychle. Čokoláda. Počkej, neber to, 5 a 7. Proč? Dělej! Zvarzí, kde to děláš? Dělej, nemůžeme, vole, dělej, vem nějaký tank. Kde máš si tanky, nebo co? Jo, horší, jak to není horší. Předtím to nešlo. Výborně. Tak jestli mám něco nastavit do špatní kluci, tak řekněte, jako jste to stačí říct. Dobrý, já jedem. Můžeš ready, Tome. Já si vezmu svůj kobercový tank a rozjedeme to trošičku tady. Jo. Tam se hodně zakašlal. Omlouvám se. Jsi takový dvíčka? Řádně vykašlaný, už tě slyšíme. Neslyšeli jsme to velké kašlání, že ne? Ne, neslyšeli. To jsem rád. No. Naštěstí. Hala, když mi to tak mít i svůj, nebo jenom tvůj vlnu. Takže mě to slyší, vej?
Tak, teď jsem nestačil běžet, teda, ty si mutuješ ten mikrofon, nebo si mutuješ jenom jako moji lineu? Asi jenom tvojí lineu, já nevím. To právě nevím, jak mi je máš poslat, Zdendo, ale zkusím to pak když tak uložit z toho chatu, jestli to nějak jde. Los kids, vole. Jedem. Kam jedem? Pravou, pojď. Ženu jedna Artena s tebou. Ale to se dovražila z téhle strany, to mají prostě lepší, mě přijde. Tam z té druhé strany je to lepší rozhodně, no. Třeba je to super pozice v záru, kde můžou být prostě v rohu ty teda. Když mi sem sedne Corvey s Udesem, tak jsme asi jako vysmátní, no. A ještě neřešte, kde jsme, protože my jsme úplně jinde. Tak, kolik jich jsem jelo? Jsem kluci rád, že jste vyladili Bubra Sela v Twitchi. Mám opravdu radost. Je to hnedka lepší, viď? Mí největší skální fandové jsou na Twitchi, tak to je skvělý. Ty vole, jsi rychlej, ty to tak závidí. Všichni po tobě střílej a já jenom jedu. Ding ding. Všichni už se střelili a já furt jenom jedu. Zkusím ho tady, jen dám ding. Ding, kde jsi ding? Já tam nesklopím. Já tam nesklopím, proč? Proč se mi to děje? No já jedu. Dělej něco. O, tak to jsem dělal tady. Nejezdí tam tak moc, tam jsou tanky. Zlí tanky. Fakt tam jsou tanky? Mhm. Kde si tam tady nebudou. Já ho minu. Musíme přikryt naší 54, jinak je mrtvá, no. Už je mrtvá, bohužel. Já ho minu. No, tak já ho furt netrefím vůbec nic, kdyby se spal. Dobrý, další nedingnu. O, už nedingnu, ajmu se. Udesně tam bere z rohu, jo, kdyby se spal. Okej. Co nekudně. To je hovno, tak to musím stáhnout. Ne. Ale věřím, že brzo začne. Ale má ta 44 je hodně to. Jo. Odvážná. Jsem vzal. Taky tak. Tam je nebyla tak odvážná. Trošku jsme jim zrušili ten plán. Vole, už tě sere, to bude super strašně, ale... A on tě furt střílí. Jo, jo. Je tam rohu někde. Ale kde? Tam budu prostřelovat, ale to je jedno. Snipe to tam prostě do toho rohu. Nebo ho zprotí, jo. Díky. Dám mu ještě jednu? Dáš mu jí? Já mu dám. Já si mu jednu dám. Kuda. Jeden pojď. Ještě jednu na pomoc. Jsem prostě zrasený. Já ho nedal, ty vole, já jsem blbej. Já jsem ho dal na první plát, ty vole. No. Ale odsud bych ho mohl to, jakože... Abych ho měl takhle pěkně za tou mrkolou. Hele! Kdo to bude se, jo? Jo, děkuju. Kdo to je blbá. Artena mě vzala strašně dobře. Stal jsem munici, ty vole, já ho nedal. Já ti jdu pomoct, Pojď, prosím. Já chci taky vůbec. Vyhaj zla. Nazdar. Dobře. Mě vzal motor. Dobrý, já vezmu STA. Mám dobrý, dobrý. Říkal se to bude se, jo? Jasně. Bude chtěný asi. Já jdu ho nabít. Zabít. Ještě 5 sekund do opravy motoru, jo? Bude to zvou strán, to je vodo, tak. Dobře. Prosím si motor, dobrý. Artena vyšla, dobrý. A jedem. Tohle je strašně dobrý tank už. Jaký byl výlet s Miorem, bylo to super. ES3 2 je super, bohužel škoda, že je ten nad tím špatný. Hele, výlet byl super a ještě potom jsme zajeli na kole. Super, já jsem se takový kusek jako domů pořídil taky, my na to, že nekoukáme na filmy, takhle jedině, hele. Na co? Projektor a plátno, nejlepší věc, jako, jo, jo, to ale kupce je dobrý, hele, ať ho můžeš jako to, a jinak to poručuju docela hezká designovka třeba do býváků, tak je, že si seženeš velký starý dřevěný rám, pěkný, ozdobí, že ho dovnitř dáš bílý plátno, přesně na rozměr, přesně to je prostě bílý plátno, a pak se z toho stane
aha, to bylo taky debilně dingnu. A pak se z toho stane večer promítací pláton, že jo, což je super, nebo je to silný. Ten konvej. To prdele. Já ji dostanu, že jo. Chyba, hraju je. Artina, ty vole, za milion. Do prdele, krej mě. Kámo, krej mě. Musíme dolů, je tam debilní konvej, ty vole, bro. Když to má na to nějak konveje, ty vole. Budu moc, počkej, když já tady bylo, bych nezabral nějak teda, že jo? Jo. Protože jinak bliju duhu, ty vole, už. Není ještě karanténa, procházky jsou povoleny, hoši. Procházky jsou jo, povoleny. Procházky jsou individuální sporty a procházky s rodinou jsou povoleny. A obzvláště právě s dětma, protože každý, kdo má doma děti, ví, jaký to je. Ale ty vole, potřebuju nějak, potřebuji ho tam vyšťouchat. A nechci tam, jako já. Tak pojď, jedem do hajzlu, pojedeme tu druhou stranou. Už svítí, dobře. Pojď dolů, normálně to otočíme. Jo, vydeš, já dostanu hrozný rek, ještěčka. No právě proto, a třeba si ještě střelíme na té druhé straně, tady ten konvej odjel. Já mám 3-6, takže bych si mohl ještě třeba do něčeho střelit. Jo, já mám 16 letů, bylo spolu spotný pán. Blížáme. Jo, zlatá škola, přesně tak, krutovládě. Zlatá škola. Kam chceš jet, Lexo? Na druhou stranu úplně, na tu té desítku, té třícu a tak. Tam to bylo neprůchodný, tam je ten konvej a tam je nahráno. A školka, přesně, hlavně školka forever, ty vodo. Ne, jako to dítě se tam vyřádí, jo, a když máš pak to dítě doma, tak to je neskutečný peklo, jo, protože to začne vymýšlet takový bejkárny, že byste se divili. Přesně ten do. Díky moc za podporu. LHMTV. Máme 6 klučiček, to jsou lidi. Jo. Usmička. Škoda. Zmizelo mi to LHMTV. To jo, krkesy. Musíš si kupovat ale pořádný půl HD. Dostahovat. Poznám, sám jsem dítě. Jo, vidíš to. Dokonce Kiko to zná na vlastní kůži. No víš. Ne, tak děti jsou samozřejmě to. Energický tvorové, jo. Takže ono jako... Když jste starý pupkatý, jako já. Tak vy to dítě dokážete zabavit na nějakou dobu, ale vy jste s ním 24 hodin denně pak a třeba týden a ono už ho jako nebavíte úplně, upřímně. Takže musíte hledat většinou zábavu venku a tam je to mnohem lehčí. Já když vezmu dítě na kolo, odvezu ho do lesa, tak tam je schopnej si hodinu hrát s bráchou u... Jasný, já nevím, no. S listím to prostě. Vlast. Je to tak, doma zloby. To dělá to pivka. Doma by začali zlobit, protože oni už jako roupama lezou po stropě prostě. Hele, oni to asi zatáhli tu ocásci, já tady jedu přes celou mapu. Jo, já půjdu středem. Bacha, je tam to LHčko. Pravdu, to jdu středem. Ty vole, tady je plná té tříca, fakt jako plná, jo. No už ne. Nevidím. Jdu docela brzy, že ji nevidím. Jak já jsem spíš teďka smutný, protože vůbec nevím, tady je plný úděs, který nic nedělá. A dost by mě zajímalo, jestli mě tady překvapí té desítka nebo ne. Ne, nepřekvapí, ona už je tamhle. Tak ji nevidím. Hele, úděsi, když chytneš jednu ránu od té tříci, tak ho vybijem, vole. Pojď. Asi mě zabijou a tady je to. Si zastřeli, co? Já bych potřeba, aby ten úděs tam najel, že jo? Nevím. Tomu asi nerozumí, vej. Když on na mě uvidí zase ten konvej, kterýmu jsem se mu chtěl vyhnout, ty vole. To je prostě takovej pain, tahle mapa. Aha, už se zasvítil už, co
to tam nechtěl teď. No, ona to je prostě vždycky uvidí. Ne, ne. Ty vole, ne, já ho netrefil. Já ho netrefil. No jasně, já to věděl. Ten na velká škoda. Zabíjejte. Děláš si prdel, já ho mohu. No tak, to jsem podcenil, dobře. Jsem podělal. Já mám 3-6, ale on vůbec nehrajou. Josefe, už jdu na tobě. Josefe, to už dáte. Dobrý, už ten úděs to musí teďka rozhodnout. Přesně tak. Hele, ale fakt, jeden konvej, který je v rohu mapy, za pochcaným křovím, kde ho nikdo nenaspotí, a jsi vyřízenej, ty vole. Přesně tak, jo. Ale kde bych určitě nějaký. Ilga si zahrál. Dobře si to dáváš, Josefe. Hele ho, už svítí, dobře. Konečně, dej ho! Pomsti nás! Té tříca to narohlíkovala jako svin. Tak to bude. To jsme nedali úplně blbě, si myslím. No, asi mi to zahrál, ale to nevadí. No, ale jako objížděl jsem celou mapu pro to, aby mě sejmul ten samej konvej, před kterým jsem ujel. Jako to jsem se tam mohl rovnou vymrcasit, aby mě zabil. No, jestli jdeš. Nechápu, protože mi tam selhala ta střela úplně do té třicítky. Úplně to lítlo prostě někam úplně do řiti. O, Josef má 2-100, já 3-6 dokonce, já asi něco na slepáčka tam. Tohle tam tě ne úplně baví, ne, počkej, já si dát tu, ta je, jako, ta S3-2 je fakt moc dobrá. Tak, ještě jednu s Josefem a potom tady máme už pozvánku od Mio. Mio, dobře. Bude další. Jo, Josefe, bylo to dobrý. Tak. A takhle, dobře. Tak já si k vám vezmu taky méďu. A jdeme na to. Přesně. Já potřebuji vyexpit. No, Josefe, máš dobrý tanky, to je dobře. Já potřebuji vyexpit tu běž. Nekňourej, strašně se to poslouchá. Ne, bude líp, musím zaměřovat to tak, já kňourám. Ne, já. Já už mluvím sám se sebou, já jsem špatnej. Skurzanej, čau pane, díky, že jsi na Twitchi. Jo, všichni jsou na Twitchi, to je všichni super. Už jsou na Twitchi. To je super. A jak to, že nehraješ díky, Valoranta? Ty všichni, co něco znamenají, hrajou Valoranta. A ty tady hraješ tanky. Se mnou. Přesně. Tome. To je nejlepší. Tak výborně, Kiko. Tak po téhle bitvě, jo? Tak ne, že budeš pod rukou něco hrát. Kamerem, jedem tam na ten Spain. Asi jo, Spain Pain. Nebo nechci. Já vůbec nevím, kam jedu, jo, tamhle jedu. Jsem se o tebe otřel jen tak. Otřel jsem si o tebe Flusbroka. Pumping Iron tam dáme. Čekáš mi účeta, jo? Jo, kecáš super krkuse, to máš ostrý. Fakt? Tak gratuluju, dědo! Ahaha, dědku! Jdem! No jo, jsem váhal, to se dočkám. No, dočkám, to já budu střelit, to. Já mu předážíme na ty. Až dcera přijde a řekne. No ne, ahoj, tatínku. Pojede se na 14 dní na tek. Tohle je Aleš. Tak se rozhodnu. Hele, tady to nějak jako rozhodli hodně, viď? Jo. Tahej zpátky, tahej to bolest. Nechce ptát zpátky. Ne, já nemyslím jako úplně, ale... No aha, určitě jo, takhle. Jako oni jsou tři, no, ale dobrý, už jsou jenom dva. Dobrý, v pohodě. Já už nabijím. Jo? Ona je vomráča Arty. Ne, já nechci od konveje, vole. Už jedu k tobě, jo? Jo, tamhle. Ty vole, vyhadí. Oni si strašně nabijou plný zásobníky a pak nás budou chtít scak.
Můžu použít teď, pojď zpátky, pojď zpátky, jste tam úplně neblázni moc. Ono vzít tanky, jo? On je arty. Yeah. Myslím, že Josef to zahájá moc jako agresiv teda. Já ho dingnul, leoparda. Teď snídám, ty vole. Ty vole, keci v kleci, tohle normálně. Musíš zatlačit vodně, hele. Pozor, jo. Jsme tady jako poslední, jo, Hele, konvička. Tam. Ty vole, ona vystřelila, já jsem jí nestih, to jsem smutný. Mě taky ne... Jaj! To byla chyba. Dobrá. Dobrý, že tady si tu jí. No právě, že ty vole, ty by se potřeba vybouchat odsud prostě do řití. Ty vole, konefně dá, no pás, dobře. To bylo jenom pás, ne? Pás od konve. Hele, mám pás, ho tady, no. Mám ho tady, desítkový, pojď. Co tady máš? On se vybál, dobrý. Tak jo, tak jak se mu vybál, jako zkusím ho, že se vybál. Ne, ještě tam má kámoše, jo, bacha, ten není vystřílený. Ne, zkouší, pojď. Dobrý, to je dobře. Další. Já nabijím ještě, jo. Já už bych si nabil všechny tři a... Hele, jako by to prodala. Když to bude všechny tři, bych ho klidně zkusil, no. Bože. Teď ne, jsem dostal hroznou. Za pět, je to blízko za 14, ale. Mám všechno mrtvý, vole. Udrž. Dobrý, řidič opravený. Oh shit, ne! Kurva! Co pak, no, to je? Tady mrcasil blbě, jsem se mrcasil. Brbár teda, no. Ano. Čekaj. Hele, jdu tam znova, ať tam se dokleští, tam není sám Josef, jo? jasný. Pomáhaj z dálky, radši počkej, jo. Jo, ty vole, já bych potřeboval sám nějak. Já bych to potřeboval, tady jde nic, hele. Ty vole, jo. Ty na mě dá zase, tak už jsem dostal za litr po Artiny, to si děláš prdel. Hele, jestli někdo dorazí tu 257, tak tam pak můžeme sjet na toho Projecta. No, já nemůžu yes. Mít, ale já jsem, ona jde jenom po mě. Jo, ona je tam ještě standard B do pejči. Já jsem úplně zrakvenej. Teď už bych tam viděl. Mám 790. No, Artena jde po mě, jo. Jak rychle, je. Když on je tam ten standard, ty vole, já se bojím docela, ale... Vlastně, no, chápu. Vole, oni nás... Myslíš, že nám pomůžou? Ne, nikdo. Dostaneme tu od Arten. No právě, no, že no. Já bych potřeboval, my jsme nedostali, no. My jsme tam najeli a nazdar prostě. Tak to zkusíme. Ježíš, on se tam objevil další špageťák, ty vole. Zkusíme tam najet? Tady je víc Italů, ty vole, než v Římě. Musíme to chytit, jako, hele. No to já vím, já mám za 5 sekund opravený řidiče, tak to bych to mohl jako risknout. Tak teď už nic, vole. Už ne? Už dostalo? To prdela, to je škoda. S municí, vole, jsem dostal dárek. To je škoda. 6-2, ale hele, musím tady podržet, můžu si tlačit. Nechci u těch Artenců svinilo. Taky ne, jo. No. Proč nic? Vím, co tady je, to je něco zazdění, které musím říct. Je to tam, no. Ale už... Výstraně. Není vidět, no. Můžem tam jen, že ho. Ne, hele, počkej, mě... proč je to už má 364? To je na ránu, no, ale my jsme taky, oni na nás jedou a rozstříleli nás, že jo? No právě. A my jde ta E3, ty vole, teď. Hele, riskem to s tou druhou stranou. Ona jde jako kam, počkej. No jako na nás koukat, že jo? Hele, bůček, bůček. Ty vole, ona ukázala bůček. Kdyby aspoň střílel z špagetáků. No, no, dobře, ty když jsou super, ty ne. Cokoliv. Bacha, míří teď sem. 790, dobře. Dobrý. Tohle bylo důležitý. No. Ty vole, on tam furt šumí. Jo, na pás, aby nemohl nic, vete ho. No. Oni ty arty musí, jak chceš vole s E3 bojovat, čelně. Berte ho. Kam ho máme vzít? jako na návštěvu.
Ne, mě ujel, tyhle, ten Heizl. Ale ujel, to je důležitý. Hele, tak teďka vzít to proběta. Můžeš mě s ním? Počkej, já jsem si jel dolů, vole. Pojď se, můžeš, ty nemají krytí. Tak já bych se můžu to proběta přejet. Už jedu. Potřebuji tady pomoc, fakt. Už jedu, vole. Ještě tím hit, ale nesmí dát druhý, jinak jsem mrtvej, že jo? No, tak počkej, já už jedu. Mm-hmm. Naznačím mu, on čumí na mě. Mm-hmm. Řekni. Jsem tady, jo? Ne, nemůžu tam, sorry. To máš ten druhý hajzl nahoře. Jeď. Dobře, je doražen. Dobře, já tady dám ještě stand-up. E3, jo, z té druhé strany, vole. Ne, ty vole, mě dá Emil, do prdele, já už jsem nevěděl, že to tady pustili, to jsem udělal chybu, já se to nevšiml. Sakra, no. Jasně, to je taková část. Dobří je. Kokot. E3 na mě, jo. Proč na mě? Nezabil očima, ne, jo, já to ani nevím, co to je, jak se to dívám. Spáme na pan Alexu, jak to ještě zahraje. Pan Alexo, ale dali jsme to tady nějakou, jako to je důležité. Jako nějakou, jo, ale... Po nejhrdější na to nejsem, tak. Jako bylo to bídný, já nemám ale nic. Ale nejhrdější ne, ale jako bylo to tam docela taky, že si myslím, že jsme to docela drželi. Dink! Bylo to třeba... No tak ale... Třetí, pojď. Já nemám tři. Takže to běží, veď vlastně. Už mě spotnul, jo? Jak to zkusil? Snipí. No, vidíš. Jak jsi se zmocnil. Pičo. Jak už máš dvě, nemáš mít tři? Co dvě? On má tři, ne, potom ne. Jako s touto pověží. Ale já dvě. Mám tři, ale měl jsem jednu vystřelenou, jo. Do E3. Tak jo. Robert Janos, Tyranie, čau. Tyranie Identity. Hen. Já, dejte mi kousnout. Bopovaž se, proč je to? Ty, bejku. Kam čumí? Ty vole, hele, jak ho sejme. Škodič, nepohodič, podívejte sem, bum, takhle bych mu dal. Zdar jak svině, kony, čau. Zdravím vás všechny. Jasně. No tak jo. No, takovýhle hry moc nebavej. Stáli jsme tam jak vocáskové. Bylo to trošku taktický. Takovej návrat starýho vodka. Vydržet s nervama, takzvaně. Vydržet tam prostě a bránit tam proti desítkám něco. Jo, rodiče ti už nedovolej. Tak ve středu. Tak čau, Kiko. Měj se, pane, čau. V třetí třídě. Je to drahý. Tak hele, 21 tisíc. No tak to už vezmu tu věž, ty vole, za 24 to jako. To do toho obětuju. Protože to chci vědět, jestli to bude o něco lepší. Já potřebuji kolik? 132. Plus 64, tak to je 190, no jasně, 196. Promiňte, já jsem to úplně nestačil schovat. 170, 120. Nazdar Jančo, čau, zdravím tě. Hele, desítky. Tak protože mezi tím Kiko musel odejít, tak si můžeme dát klidně ještě desítky jednou. A klidně vy ostatní hlaste se mi tady do garáže a můžeme si zahrát společně, pojďte. No, využijte toho, že tady ten chrastidlo není. Že se někde válí. Přesně. A uvidíme, jo? Přesně. Využijeme toho. Kde je ten chrastidlo? Neříkal, že nám dneska přijde? Říkal, že přísáhl na holej pupík, že kdyby náhodou nedorazil, tak on tady určitě bude. No. To je jako jsem to donatěl, nebo co se stalo? Nevím. Asi ho někde někdo znásilnil po cestě. Velký boom v akci, ano, přesně. Aj, ty jo, znásilnil v akci. Tak se ho odchytil. Touch my boomstick. Odchytil se, že jo? Já jsem ho z toho, jak se to říká, vyšlohal.
Šlohat. Ty chce se úplně vyděsil, tady mi hrajou kupředu leva. To mám radost. To mám radost, že tady můžu spotit to, ale s třema Martinama. Ruchu, já mám ruský tank, na mi do sluchátek zahráli kupředu leva, já už jsem se lek, já už jsem chtěl říct, ne, ne, komunisty, ne. Přesně, vy, tyjo, tak to je špatný tady ta mapa, tady s tím matchmaking game, vidíte to. Co je jedu, proti mě? Vytři, jedu levou tak, a zkusím tě krýt. A když levou, tak super, tak jo. Já tam budu spotit, co to bude. A pak se nějak uvidí, ještě se jim uvarte, ne? Hnem. Ahoj ve všem lepší Evře. Ahoj Conquerore, mám se ti podívat výřkama dovnitř. Prostě pan tank to vlastně. A jele. Pepčo. A to je pan tank to vlastně. Jako. Chci vidět zasa znova. Měl asi zůstat Pepčo, ty vole, tam, no. No tak v podstatě nepomůžu, to mě se tady zapepou. Ty vole, tři arty, já se bojím. No právě, taky, musí jezdit po mapce, teďka chvilku. Po mapce. Mapič. Tak co bude? Jak to? Spotíš je tam? My tady docela stojíme jako kůlky. Spotím, no. Ho? To znamená, že tady nejsou, jo. Tak my ještě popojedem. Tady s Pepou. Jsem tady sám, jako asi tady. Akorát střel i mě, mě nebaví. Já mám nějaká. No, dobře, díky. Tak já zhasnu, jo, budu zase spítit, jo? Můžeš. Ajajaj, Karle. Hele, dívej. Pepča to chytil, Pepča to chytnul, Pepča to chytnul, nějaký krvácí z ucha. Co je, teď jste ale mohli střílet. Nemohli. To jmen nemohli. Podívej se, kde stojíme. Jo, dobře, tak oni vykouknou, uvidíš. Oni vykouknou. Ten lopat, ty vole, jak to je nespoň. Ty vole, já svítím, ale jo. Ten ti chtěl rozbar. Já se nespoň. Vládí ten keřík, jo? Jak můžu spotnout, ty vole? Vládí ten keřík. Je to ten keř! Vidíš, že se mi nedaří spotnout prostě. Kdybys byl TDčko, kde bys byl? Dáme nahoře. Můžu to tam snajpovat, když se z toho upínkujou. Dokud nepřijede blíž, tak mě nezajímá. Zbladnou ten keřík. Svítíme. No to já zkouším tady keříky. Že svítíme, je to jedna co je, co se tady jako děje. Já nevím, vole. Oh, oh, oh. Tady Pepča to chytnul, Pepča to dostal, ty vole. Zas jo. Sakra. Mám tam ne, jak to bude? To vůbec tam nejezdí, vole, jsme tady sami. Vůbec to nechápu, vole. Jenom... Jsi neviditelný, nebo jako to se děje? Jsem tě jenom chtěl říct, že je to tady docela bída, vole. A tam na tom středu, když tady máme ty artiny, tak ať to tam pálej, ne? Dělejte, palte to! Proč je to, pojď, proč je to ber? Jo, já ho zkusím trošku nemůžu, ho, z druhé strany. Ty vole, to je špatný, tady je to špatný, nedobrý, vole. Škoda, že tam nemůžeš si to proti to, no. Tam to ale já si najdu k tobě, krásný. Není vidět to 60 pčko teď. Ne. Ale oni nemůžu na sebe poprvé střílet, tak kdyby si zpěl leopard, tak můžu střílet na sebe. OK. Jede ke mně, jo? Ten leopard, prosím tě, takže... Já ho vidím, já teďka ti stojím za zádama. Aha, tak jo, mě rozsvítil sejmu. Dřív, než já jsem namířil, tak jsem to dělal. Škoda. Víš, co to znamená, že... Potná, mám pané, nazdar, pané. To znamená, že já jsem v hajzlu a mám nulu. Škoda.
Nebá úplně ta hra. Tu je full HP, už se začínu říkat rozbítat na ně. Takže to je první oběť, vole, osmětilového děla. Hele, ale se toto nedojelo. Já nemám... Je právě řada, že byste v něm najet a udělat kladivo, že jo? On nevíš, tady jo. Seš. No tak... Dívej. Ty vole, ale... nesklopím tady. Kejte něj, no. Kejte něj, prostě se na něj. Já nesklopím, do pí... Je dál, vole, nemáš se, vole. Jenže je za ním, vole. Dobře. Vypál, vole. To je k ničemu. To je špatná pozice pro tebe. To je mapa, ty vole. No, mohl jsem ještě zůstat. Škoda. Jo, teď to byla škoda. Teď jsi se sloužil. Ten hejzl, co mě zabil. On vyjede. 15 sekund ještě takový hejzl. Já jsem dostal velitele i, vole. A na květě, jo, protože se mohli brát, ty vole, teda. Ale bude to zastupně větší, ne? Máš to ten skill? Či uměl? Vůbec nevím. Myslím si, že jsem si ho dával kdysi, ale... Co tam opravdu mám, asi už vůbec netuším. Ne, špatný, ale jediná klika je, že se jsou posraný tě přejet, jako... S tím leopardem, to je docela jako výhoda. Já tady prostě nesklopím, to je mapa, ty vole. Špatná, ne? A on tě samozřejmě mě spotí přes tu tvoji mrtvolu, že jo? No jasně, no, to je hejsu, to no, prostě je. To dělejte! Dostal druhý, dělejte. No, a ty ne. Já taky no. A ty něco. Jo, jdeme ven. Proč je tahle mapa ve hře? Musel bych sedět tam, jak je ten nějak pancer a prostě čumě. Tohle je hezký čvachtka, jako. To mě nebavilo. Tak dobrý, hele, tak. Moc díky za hru, hele, kámo. Díky. Dnes počkáme jakože úplně free game. Přesně tak. Co říkám, hele, až po nějaký době, tak bych měl moc tady. Hele, Co tam máš? Hele, dobrý jdeme dneska, musím Josefe říct, jako super. Kde je David? Přesně, vědět. dobrý bitvy, Josefe. Co tam mám dát? Hele, co já vím, co si dáme, já si potřebuji uklidnit. Tak teda, nevím, jak se omylem šetím. Mapa je super, ale ruky dřeváky. Hele, tahle mapa není dobrá na to. Pozvi mě znova. Jo, Tom už se mnou nechce hrát, jsem vám chtěl jenom nechci, říct. On to nemá v hlavě v pořádku. To jsem celý já. To je on. To je ale přesně to, co jsem chtěl. Přesně jak říkáš. Pojď, pane Emane. Halo, pane Emane, dejte ruce sem. Alana, já mám posádku v boji, kámo, nemůžem. Ten je marný. Hele, tak mám tady tohle a musím odjet pětinásobek, takže tu budeme jezdit tak dlouho, dokud mi to nevyhraješ. Tak jo, tak já se tady dám. Je to Iron Duke! Počkej, nepuštěj to ještě. Ale už je dobrý. No co? Se stalo, pohodě. Já jsem se tady chtěl vzít ještě nějaký volný. Dobrý. Já jsem se dneska vůbec v zálohy, kdyby to došlo. Ale já mám jenom jednu hodinu prémiového účtu. Jo. Hoši, tak já už budu bez prémiového účtu to. Kecáš. Na uninstall normálně. Vánoce moc nevydobili, mě Vánoce vydobili hrozně moc. Uninstall. Kamžitě, vole. No to jo, to se nedá hrát bez prémiáku. To je úplně, nevím. To je free to play? Jo, hele, to jsou nějaký astrobický tanky, vole. Cože tady je? Taký astrobický tank, to je to 10. Jo, oni teďka dávají ty. Na prodej, jo, jasně. No, prodávají. Master Orion, Master of Orion, nebo nějak tak. To bych super nekoupil. Jak mi to přišlo? Byl jste vybrán, můžete si zdarma zahrát Masters of Orion a pak můžete získat jak se mu říká, maskování. A já, jo, tak to by bylo hezký. Tak na to kliknu a tam. Asi 7 kýlek nebo kolik, tyhle. To je Brutus nějaký. Hej, to by mi to museli dát i s třema tankama asi. Asi jo, vi. Ty vole, krejte se za T-95. To se seká.
blbej ping a jo, asi je špatná odezva serveru, taky mi to přijde, že je to takový jako, že jsem posnídal nebo povečeřel se kanou. T95, jeď, jsi jeden z největších bo... Ty vole, čeho se lek? Ty vole, kdybyste viděli, jak mi se lhalo to dělo, tak nádherně. Jemu taky evidentně. Hochu, tak tohle nebude ta hra asi. Pomáháš? To je Lorraine, co? No právě. Si říkal, jestli... Laura jede, ale IS-2 taky. Naštěstí až za. Jo, dobrý. Tak to je jiný páraj. Bez oštice, prosil bych. Napijím, a ti pomoci tady. Prosím, sako, prosím. Jsem toho na pás. Ty vole, kam ty lidi střílej? Neumíš střílet 403, co? Na pás snad ne. Jak může furt ještě žít, když je tam T95 namířená? Chápeš to? Já bych si přiznal úplně ne. Musel jsem dostat já ránu samozřejmě. No jasně, protože to jsou šašci. Ty vole, to je neskutečný. Tam je T95, nechá žít T10. Pojď ti pomoct, pojďme dát tu IS-2. No právě, pojď. No, aha. Tak jdej. Ty vole, jsem se lek, že mě stihne normálně. Svítím tady, jo, takže mě to ještě... Pak jsem byl dost nasraný. Hala, kde je? To si věděl dobře, ty. Ty kurvičko. Nekecej. Pojď sem. Nazdar, přebijím, jo? Jo. Přebij si, já jsem ještě 5 vteřin skriplenej, takže... Jsem tady platnej jak jojo, bez gumičky. Ne, ne, bez gumičky, prosila bych. Pojď zadem pro to, proč je tady spol? Jo, jo, 430. Jo, mě moc. Hele, ten škorpík vyjede, ano. Aha, hlavně tady bude 430. Ty vole, dal mě. Na pás. Jste 430, pomůžeš štěstí nebo ne? Jo, ale ding. Jo, on už tady další 430, dobrý. Pojď. Ale, potřebuji s ní pomoc. Jo, jedu na ní, jedu na ní. Já bych potřeboval rychlejc. Aha. Jedu, dobře. Dob, na pás. Kterou jsem udal. Ty vole, to je blbec ten. Zdrám. Ty vole, ne. To ten škorp. Jdu na něj hnedka. Ježíš, tady jsou ty nerozbitelné budky, to je asi největší fail v téhle hře. Já mu rozbiju tu. Záda. Dobrý. Už asi v pohodě, jsme tady rozsekali dobře jako. Máš pravdu. Ten J-Go doufám nekouká na mě. Prej ne. Ty vole, já ho dink, kam? Do prdele, na zadek dinkneš. No já se teďka mohl vybít, ale tady mě přikryl někdo. Kdybys byl ty, kdo mě přikryl, ty hajzle. Kdybys nebyl ty, tak mohu to střílet. Chápeš, že jsem ho střelil na zadek, ale on to dinknul? Fajno. Vůbec nechápu. Na 268 se musí opakovat, ta mapa byla průser. Mapa má, musí to určitě jít, já vůbec nevím, že tam asi je nějaký přepínání pohledů. Jenže já jsem chtěl hrát s klukama, jakože bychom si to dali. To musí nějaký vypnout. To je umím. Já vůbec žádný přepínání pohledu nemám, ale u toho byl hlavně nějaký. Jaký přepínání pohledu nebo co? Říkáš, že má nějaký přepínání pohledu u dvojhlavňáků, takže říkáš, že protože když koukáš v tom odstřelovacím režimu a vystřelíš jednu, tak kamera se přesune do toho druhého děla. Aha. Mě to taky strašně mátlo. Aha. Než jsem si na to zvykl. Jasně, tak to... Tak pětinásobeček by byl, takže dobrý. To jsem nevěděl, to jsem si nějak asi nikdy nevšiml. Já vám to pak ukážu, až si ji vezmu. 164, počkej, jdu si podívat, jestli šlo na to e-kilo, bych dneska chtěl. Pojď si vzít nejdřív Emanka. Jo, musím Emanka, asi bude tady potřeba to e-kilo. 160 a 25 je, ty vole, už ti to skoro dá, dobře, tak jo. Tak Emanka. Ještě dvě bitvičky a... Asi, to je desítka, i když vlastně to je desítka, ale mezi zařezaná mezi osmičkama, já jsem zapotil. A paříš. Hele, krutovláďo už.
to už je peklo. Čokoládová hrozba, čokoládová hrozba. Honšulín. Ne, ty vole, já jsem si ji ještě nevypnul. Ajajaj. Musím si ji vypnout. Ale pořád jako lepší mapa než volání mapy. Ne, vezmu si zpátky Plzeň. Volím si zpátky Plzeň. Plzeň ne. No tak by to musel být Minsk. Tak Minsk je snad lepší než Plzeň poslední dobou. Já už prostě z Plzně mám trauma. Si to chci hrát. Slejtem, co mám dobrat. Kde? Na Plzeň. V Minsku myslíš? Minsk je lepší, jo. Takže si musím nějaký projekt maskování. To je už nejpár dobře. Ano. To je ono, jak říká Alexa. Aha, bam. To jsem se jak nikdy nevšiml, ale prostě ho k tomu tanku patří, jo. Co patří k tanku? Ne, to chování dvouhlav nějaký. Jo, přeskakuje to, protože logicky, abys věděl, kam střílíš, že jo. No, jsem se asi už na to nějak zvyk, nebo se to někde všichni. Že se to seká, víte to lidi. Ale to si myslím, že je fakt tou hrou, no. Myslíš, jo? Jaj! To taky ani nevěděl. To je velká škodička, nepohodička. On tam vyjel na kopec! To je naše velká škoda. No velká chyba hlavně, já jsem měl vystřílený zásobník. Musíme tam vyjet za ním, právě teď. To ne, je to tam FL-ko, já nabijím furt ještě, jo. Tam nejde, jo, teďka pokaveme. Já tam ne to. Já nemám nabito, kokotí. Jo, jsem to dělal, vždycky. Nabijím. Je, zasne se. Teďka beru je špatný, ta folko tam může dělat úplně hrozný věci. Hele, a proto bych jel tamhle na 44 stovku. Jedem nahoru, pojď. Přesně tak. Je, zasne se, nese kvíkí. Hanky funky, jedu punky. Vyvola, pojď. No. Tam spotul. Jej! Co jsi spotnul ty? Nevím, ale... To je slušná práce. Nabím znova. A tam z toho místa byste mohl hrozně střílet teda. Já musím nabít, vole. Můžu tady spadnout ten dolů. Už to bude. Já nabijím. Jo. Já právě taky. Dobrý. Mám poslední. Jdu okolo, pojď. Přebijím. Přepadneme. 25 vteřin ještě, jo. Hele, oni to prorazili, je druhá strana. Zrádný, hluku druhý. To se lidi nevěděl. Nabijím, jo, jedu zpátky. Vaďáka se spotlu, jo, bacha. Jo. Paťák to je. Já ale ještě 8 vteřin. Ještě 8 vteřin. 5, 4, 3, 2, 1. Tak ten škorpík mě nasral teda. Přebím, jo. Škorpíka nevidím, ale musíme jít zpátky na base, jo? Uh-huh. Pojď. Jedu. A co budeme vybíjet? Burák. Má přednost. Ještě nabijím, jo? Mám poslední, jo? Takhle se to tady projedem. Já mám poslední. Dal bych buráka, burák je furt vidět tady. Jdu na něj. Já nabijím, jo? Teď už nemůžu. Tohle vidíme všechny, ale nemůžu je střílet, vole. Já netrefil, škoda, no. Sorry. To už bylo jedno. Ty vole, tak já si doměřuju jak idiot. Ty vole, druhá. Jo, mimo. Ty vole, jak to tady hraje Alexa, úplně na full HP, úplně game, úplně nic. Pojď, vybíje všechny. Ty kokso, vole.
On teda si pro tebe jede, přepí, rychle, no, vidím. Přepí, ale hore, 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 přepí. Ahoj, kluci! Tak já jedu. Tady to si. No, můžete. Ne, motor, ne, to je fér. Kolečko, ty kurvo. S prominutím. Bukeke party, ty. Ach jo. Kolečko, nezastavíš, jo. Jak si pro tebe dojel. Ale ještě jsem si něco naspotil zatím. Dobrý ne, dobrý ne. Co nebyla ta hra? 1500 jsem si dal. A 2 kily. To byl lov. Proč mi dal ten motor? Mohl jsem tam ještě odsvištět pryč. Vyndat si to kolečko a pak je všechny zabít. Tak zněl náš plán. Přesně tak zněl náš plán. Co se bude dál? Já vím, hochu, když tady není ten chrastidlo. Mě to úplně napadlo. Teď mě to úplně napadlo. Šestky vy? Ano, je to ta šestka. Ta s tím takovým krátkým kanónkem. La kanon. La kanona? Hečková? No, vrátí. Čsák. Dobře. To je váš oblíbený tank, u diváků. Tak to je chrastidlo, nám ho neustále zatrhává. Ten jsem dostal i opravdický, takovýho jednovýzorního kamaráda. Proč se to děje? Pak sedmičky, viď? Mám trošku mrzí, no. To je jako jedno, ale já jsem spíš jako nechtěl tuhle mapu. No taky ne, no. Bez ta konstelace není úplně příjemná. Velký špatný do boje. My prostě to tam stejně vybít. Co nám zbývá? Já se nevím, že si vybít to kabo. I když teďka dělají taky kabo, na KV2 jsem koukal, ale prodávají za hrozný prachy, vlázní, že jo. Ale jo, ale tam máš nějakou traverzu na, tom, na střeše, to jsem nějak nepochopil celý. Jdeme právě hezký roky starobnické. Jako pojízdní oplocení, mě to přijde zajímavý, že jsem vznicí. Jako barikáda, víš? Jo, tak. Na první dobrou, já ne, já jsem se moc nepovíl, že ale přišli dole. Kutka. Oni. Morici, oni. Co to tam máš za kanonek, ty vole? Tam máš nosit houfnici. Ty vlado, vyreč, ty houfnu z ruku. Ta jede oni s nejmenším kanonem na světě, tak to jsme vyřízený. Jo, ještě pomalejší, to je asi. Jo, brdr, to byl tank, ten mě bavil, strašně mě bavila BDR-ko. Náhle BDR-ky bylo dobrý, protože s tím to pojím dělat, byl hrozný killer, že jo? No právě, já jsem ho prehrál. Prásk, vole, vyvítaj, vole, všichni mrtví, vole, ty ve. To bylo dobrý, no, když nikdo nevěděl, že tě nemůže střelit do kačera, ale do věže. Přesně, přesně. Hele, budou to hrát jak blbce, ne? Teď zmráte v kyřičky. Já se bojím, že nebudou. Nebudou, jako my, nebo oni. Ty vole, jsi to mě neviděl. Co myslíš, já? No, vykoupil. Já ti říkám, že ten komet vykoupil. Ty můžeš nějak couvnout. Jo, hele, hele, pojď. Už jsem si ho našel. To? Jo. Ty můžeš, já ne. No, můžu, ale musí vydržet. Vydržaj, pionír. Pojď. Pojď mi, ty vole, pojď. A nechci tě minout, pojď. Komete, dostaň ho do presu tam nahoře, sakra. Komete, pojď. On mi to... Vyjeď, vole. On právě, ty vole, se tam furt mrcá asi nějak dobře. On nejde, vole, no. Ne, on jsem zajel. Pojď, teď to přijde. Kurva, to spadlo někam jinam. Dej ho. Dal jsem ho, no. Proč se mi to stalo? Jenom 415 hlas, takže škoda. Já se pojedu dozadu. Já bych se jako chtěl tam... Budeme se zřešit i naše svý kamaráde tady, budeme se zřešit. Black Prince, no. Toho sice neprobiješ, ale... Ty vůbec je blbý, že jako na tom středu je ten komet, on nás jako bude rozčilovat. No 318, vole. Já se bude bavit, tohle. Ty nespoň, že bude víš? Aha. A taky jsem vzal hezky teda. Asi vy? Jo. Tak čus. Ale ta kometa tam chce jako provokovat prej. Ten náš Churchill tam teda jako taky to docela kontroluje. Ještě KV2 ve svědě líbí, jo? Počkej, ty vole hoku, tohle mi nedělej oni. Wow, wow, wow. Ajajaj. Los Carlos, vole. Carlito. Kde je ta KV2?
by to někde vidět, nějak záhadně. Jo, tady by mohla. Že to bych musel... Kávr 2 to musel projet a... Kávr 2 tohle vypadá úplně, že potom mohl vidět, pojď. Kde je ta Kávr 2? Tady nahoře bude. Kurva! Můžeš? Ne, on zajel, bohužel. Ty vole, to mi neříkej takovýhle věci. Ale jestli vykupuje, tak dostane hroznou, jestli vykupuje, dostane hroznou. Mě strašně vyndá. Vykoukne nebo ne? Vykoukne, už tam čumí, dělej. Nekouká, nekouká ještě. Lemo. Já ho minul, kámo, sorry. Bohužel. A nestřík po tobě. Já už jsem zajel. Bude muset tu druhou kávr dvojku řešit, hele. Na tu se vy to, vykvákne. Ne, tady vemu, počkej. Vole, jak je to možný, že mě tak selhávají ty střely. Aha, tak já než tady doměřím, tak je venku. Dobrý, tak se tam jedem pro tu druhou kábrovejku nějakou. Mě taky bohužel selhala střela, asi minul, no škoda. Vystřelil, hrdně. Káber 2, jo? Jo, tady se nějak rozprskla ty vole. Rána. Tři, čtyři, pět. No jasně, vole. Tak mě třeba vezme arty. Joč to nějak. Já jsem si nezahrál zase vůbec to. Už by si nemusel výjíždět, ne? Já už tam jedu. Už ne, už jde. Už na něj jdu taky. Už je prostě chcu. Já takou ránu mu chcu dát. Takou ránu. Taka jeba. Taka jeba. Jenom 266, jděte se ale vykašlat. Dřív to probíjelo líp, no. Za půl. Megobej. Zakazuje se oni. Ty co by byl, ty hajzle. Za 84, ale ochu, já nejsem se sem dostal, tak ho všichni zabili. Já byl jenom 1100, tady jsem... Já mám 600? Ale 600, to je v pohodě. Velký špatný doboje. Ty vole, kde jste hodná, vole? Přesně, už ale stekle kopaj, takže čekám někde tady. Přesně tak. Už tady jede, vole. Tatínek si... To je on. Já ho nevidím, já jsem teďka za barákem. Ty vole ne. Ty jsi hajzl. Hezký dedínek. Tak to je velká nenávist. Tohle další hoví. Já ho nevidím, hoví. Ne, taky ne, sakra. Na, ono vyběje. Vole, KV-13, jo. Tak jsem hoví, druhý. Jeden z nejvíc oblíbených tanků mých. Hele, snipe. On ho nedá, vidíš to? Wow, prý snipe, ty vole, to se střelil asi o 600 metrů, ty vole. Ty vole, bejla bych ho dál, abych si doběřil do prdela, škoda. Já nic ale nevidím, šef, já bych si třeba chtěl střelit. Jo, Jesko, vykoukni, pojď, ty to tady vyřešíš, ale běj. Přesně, Jesko, běj, neboj se, to dingeš. Pojď. On vůbec nechce vykukovat. Ne, nemluvil moc, nepřijde. Já ho úplně přestřelil, hochu, kdybys to viděl. Já taky, do prdela. Počkej, jedu. On ho přikryl. Ty troubo, proč ho přikryl? Proč ho přikryl? Oprav to. 3, 2, 1. Ty ho přestřel, já to viděl úplně. Já, padlo mu to na pás. Ty jsi takový párek, skudá, ty jsi takový hajzl. Já jsem udal jenom 135, mu to oblízlo prdelku, ty ho úplně. Jo, KV2 se zásobníkem, to by byla prdel, beru, KV2, hlavně, KV2R. Hlavně, to vůbec neprojelo, byl jsem smutný. Já taky, teďka, fakt. To už je po úpravě nějak, to je ček, nebo jak to jako máš, sakra. To je smolná hra. Sedmička, jak se jezdila. Chci to ještě jednou. Jo, klidně. Chci to ještě jednou, protože je to zábava. Není mi to jedno. Přesně.
Takže pojďte, dámy a pánové, typing. Jenom, dejte si typing, typing. Nebo na pětce prolítko. Přesně. Vogo. Jak se tohle mohlo stát? Ty má tam mapa zase. Ale bez art, yes. Pojď. Tam okolo, nebo dáme střed. Střed zase. Dáme si okolo střed. No tam máme tě ale lightu, jestli to docela bojím. Ale to bych stáčit střed, nebo okolo. Pravou okolo, vej. Vím já. Řekni, Lexo, rozhodni, rozhodni. Nebo levo okolo. Levo, hele, asi levou, pojď. Kecáš, fakt. Když, no. No, když oni nás všude rozjednou ty lighti, my jsme tady strašně špatný. Proč nám to všechno neděluje? My jsme v Českách, to bylo, počkej, člověk tam rádu. Si počkáš, když dojde k tobě, já ti za 50, 70 nebo za 100. A ty ho pak netrefíš. No to nesmíš, to jsme dva. To nesmíš. Holy fuck. Jo, teď dvě vlny, pojď ty dvě křídla, hochu. To je organizovaný, vidíš. Je to hele, super, to, hochu, tak, takhle vůdce. Už, podívej, takhle hele, dobrý vůdce. Už jsem to dlouho neviděl. Helke ty vůdce, podívej, to je tam na polo, to dává, ty vole. Bázi. Žádnej malej trouba, ty vole, to povídám. Já bych tady ještě lehilnu, popeňku prasečka. Ale tady někdo ty vole páchá sebevraždu. Jo, kurva drát přestřela asi o milion metrů. A to jsem to měl tak hezky, svítím a taky jedu, vole. Mě to nezajímá. Ten se tam tak mrcasí, já nemám nabito, dostává ty hrozně, ten tam byl špatnej. Neměl jsem střílet, ne? Nejsou arty, hochu. Nejsou, všimáš, už jsem to říkal právě. Jenom pravá okolo, nebo jak to vidíš? No, jo, no, no, levá na okolo, tady. Pravá, pravá okolo. Proč pravá? Levá okolo. Nic... Jo, počkej, prav... no, pojď pravá. Pravá, pravé, tam jsme sáte to spolu, pojď. Teď tu podržej, pojď. No, pravá, tak jo. Bez švanda. Za 80. 34,85 chtěla jet s náma, ty jsi ji úplně vytlačila. Tyhle, ale chápeš, že my dvakrát vystřelíme a pak se do nás ne, strašně vysemeněj. Pojď, pojď, a kde kdo? To je kino, prej. To je kino, hoši, zapněte si nás aspoň na 130 obrazovce, teď to bude lítat. Ale já obětuju Toma, když jsem kamarád. Jo, pojď. Ham. Počkej, nechci do toho strčit, ale nemůžeš jezdit tak blízko. Počkej, koukne. Vole, kde je, vole? Tady se šutr nějaký, vole, debil. A co? Kurva, počkej. Potřebuji to tak takhle. Dítě je úplně mimo, ty vole. Počkej, kouknou. Jde i spodem, jen taky spodem. Ne, hovno, hovno, hovno. Už no, vykukuje, no. Už pojede. Pojď, už budu. Už to, pojď. Pojď mi. Ne, ty vole, teď mě spotnul, teď to bude chtít. Nevidím, ty vole, je tam vidět. Kousíček jsem mu viděl. Já ho nevidím. Hele ho. BOOM! Teď ty! Tenhle to chce prej. Od tebe to chce. Ty vole, pěkně! Dobře, kouknu. A co? Dobrý, počkej. Pojď ukaž. Kde je? Já ho chci. Ne, já u mě vezme to kámečko. Počkej, tady prodáme tady. Počkej, kámo 75. Já ho minul a svítím, ty vole, ale pořád. Vem ho! Já ho nemůžu střílet, kde je, začí by? Tam je shooter, vole, dělej, zab ho. Já ho nevidím. Tady je vidět, ty vole, dělej, já ho vidím. Nedal jsem ho, dobře. Já jsem ho taky nedal. Pojď zatáhli toho, dáme si to čerčila. No já chci, už se neboj. Už to majdu. Už vykouk, KV85 taky vykoukla, hochu. Trčele, buď hrdiný ty. Ne, počkej, já chci KV85, to je nebezpečnější, vole. Ale si mě jich flákne, ty vole, já budu smutnej, vole. No, on se schoval. S tím KVčkem, vole, se schoval. Dignul mě. Já prostě šiko, to mě taky dignul, předtím tady bude nejvíc smutnej. Dinká tady KV. Já ho netrefím. Já jsem lamý. Proč? Už to sere, on mě vyběl, že jo. Jo, mě dalo, jo, počkej, mě dalo KV2R, jo. Cože? Tam je KV2R. Kecám, to jsem zápetka mi dalo. Já už jsem se lek. No, já jsem nečekal, že budu spačit aktivní. Můžeš hrát tetečka, vás. No. Bytakší. Hele, záda, jo. Ty vole, já ho nikdy netrefím, nikdy!
nemůžu hrát tu kávečku. Jseš takovej hajzl, mám vždycky... Otáčím to, jo, protože mám záda prdele. Na ještě mám 348 zápetí. Dobrý to je, dobrý to je, tak to drží, vole. Ty vole, ne, já prostě vím, že tam je a stejně ho nenaspotím a nedám si ho prostě, v životě ne. Já taky nedám. Vadí mi to, jako. Pak je to bude co, co? Pojď to, no, my dáme, nebo my dáme. To nebaví, vole, tak. Kašlem na něj, on se sem bude muset najet, no. Jsem pro. Prostě kleně dopředu, já mám tady přes týdny tanky. No jeď, protože já jsem už vyndanej. Tyba, on se 150 kousna pojede na kopec, ne? Něco co vyvádí. Ty vůbec nejdeš, man. Jedu nebo jdu. Kubu tady spodem, jo? Aha. Kde je? Nevidím, nevidím ho. Prdol. Já chtěl tu 12 tunu, ale... Já taky, jo. No, tady tě chce, tady ty vole, ne! A oni ho nechaj, ty vole, idioti. Dobrý, se jmulil, dobrý. Ty sejmul, jo, já jsem ho sejmul, vole, ale... Dobře ty, dobře ty, dobře ty. To je 12 sekund, co mě? 14 vteřin, ty vole, ještě. Vole, ne. Do 12 tunu podvzít, jo? No, jasně. Tak mi řekněte, kde byla, vole. Kdo tě vzal? No ta 12 tuná, že jo? Ty vole, já jsem ho zabil, sorry, to mě mrzí, že jsou tebe. Já jsem, pokud není ten číhal, no. On celý kouká. Ale já jsem... Prostě to jste viděli, já jsem to doměřoval a na hovno celý. Stane se, stane se. Nechápu to. Ještě jednou. Mně to lítalo prostě někam úplně do klády, do cud klády. Ty jsi zbůru, no, ty jsi zbůru. Já tam byl prostě sám tak, ty jsi fakt zbůru. Ale ta K85 byla teda zakletá, to ty jsi taky nedotkala, jedu rádu. Já tam vozím, ty vogo, zase za debility. Ty vole, dvakrát se líbí. Vždyť tam mám i vyladěný zaměřování. Nepomohli. To už nejde, to už nejde být lepší a rychlejší, ty vogo. Chceš to ještě jedno? No jasně, do třetice, všeho pejnu. Přesně. Ti říkám, že není možný mít dvakrát za sebou takhle smolnou hru. Ježišmarja, tohle jsem nehrál asi 200 let tu mapu, já už vůbec nevím. Někdo mě píše, kámo. To ještě existuje. Ne, ne, co to je? Jsi, co to je za mapu, ty vole? Jsem nehrál do let. Tam si chodí s šestkama, jo, vlastně. Asi kruto vládě. A nebo tím já, počkej. Jak se to hrálo? Počkej. Ty vole. Jedná teda, hele. Hrudý pako, máš hovno, pravdu. To je na hovno. Ale hele, já jsem odhalil to tajemství, proč? Pojď doprava, to bude zvíku. Počkej, mě se otevřel teďka úplně novej svět. Děkej, super. Super, já jsem zapomněl si vzít brejle totiž. Aha. Ty vogo, hochu. No, tak dobrý, ty s brejlema, vole. Tak co, pravá, nebo jak? Na ten kopec, ne, s tímhle ne. Pojď tady, tady. Ne, tam je ta ulička přece, ne. No tady je právě ten tunel. Ten tunel tady, aha, to si nepamatuju už. Tam byly ty kávé dvojky, vy? To se mohli nějak vybít. Tady je přece tunel. Tunel, vole. A do toho se střílí. Až tím a vlezeš, vole, podízeš je. Nazdar čudo. Nazdar čuděs. Ty čuně. Já si myslím, že řekneš nazdar čuděs. No to víš, že jo. Tunel. Já tohle... Já nechci, vole, to si vybíš, vole. Prostě. Počkej, já to zkusím z téhle strany. A vědou, počkej, já to mám. Ty vole, teď mě strašně rozjebou tady, já jsem to nehrál asi 200 let, ty vole. Já už svítím, cože? No a koukne někdo do toho tunelu teda, a koukne, když tady projel nějaký zvodský tank. Mě tady výjíždí LKV, ty vole. Jo, pojď, ale běh, pojď střelo, běh. LKV, pojď. Jsi jeden z největších borců, pojď LKV. Ty vole, já jsem nic neudělal teďka, to je škoda. Ty vole, já ho nespotnu, jo. Ale, ten dostal hrozně. Čekej. Dobře. Dobře ty. Takhle jezděte. Po jednom. Netlačice, kluci. Je potřeba... Netlačice. Je potřeba nějak dávat tomu tu štábní kulturu, jo?
Já nic netrefím, já jsem smutný, kdybych doměřoval. Ukážu za pět tam asi máš na dlaně, viď? Nevidím. Jsem máš, jak v tobě. Tohle tam je rek. Ty vole, ne. Krumbel vrchem. Tam je ten strf zas. Ty vole, co udělal? Dobře, Lexe. Jak to udělal, ty vole? Ty kávečka. No, tak jsem prdělej, vole, no, dostal jsem u něj, to právě. Co budu vidět? Počkej, ono je to tady nějaký nebezpečný, vole, tady je. No, já dostávám hrozně teďka, jedu pěč rychle. Já to stihnu, uf. Dobrý, ujel jsem. Dobře, ty je pomstil směr. Aho, pozor, ale jo. Aha, musím tady to dostat s tebou, to můžem asi, ale tak to zkus obět ještě stý. Počkej, zleva. Strvíček. Tady, já nabijím furt ještě, jo. Nevidím ho, asi kutné. Na mě rozsvítě lezo. No já vím, já jedu. Ale na druhá strana, ale víš. No právě. Musíme to tady nějak rozhodnout. Oni jsou takový nerozhodný, ty kluci, když už tam nikdo není. Tak pojď. Teď to je o nás. Si jo, jsem teda dostal rek. Co? Aha. A jedu full HP, vole. Já vím, no. Se rozhodl jich neptat, vole. Mám nulu. Přestřelil! A meta 28.01, nebude vidět? Nebude. Tak máte 52, já si kupnu ještě jednou. Ty vole, zase chcí plotiny, ty vole. Ty vole, já jedu, jinak budu smutnej, vole, on mě tady bude brát. Tome! Já ho netrefil, sorry. Tak to jsem skončil. Já jsem špatný chvíle, že, promiň, jako ty předtím. Nedoměřuju rány a to je moje chyba. Ty vydáš všechno, máš pořád víc zápek než já. Pod mostem! Ty vole, kde seš, proč tě nevidím? Tam je KV dvojka, chochu. Já vím. No ale proč ho nevidím? Nevím. Vždyť je tady, ty vole. Co nevím, to je? To nevidím, pořád ho nevidím. On je za nějakou dírou, ty vole. Jo, nevím, za čím byl. A, tak nic. Tak to jsem se zahrál za nulu. Já mám nulu, kámo. Pochu, já mám 640, ale je to bídič. Já nulu. Mám se zastavit? Jo, klidně se zastav, čudlo. Jo, není problém, jak se říká. Není problém. Já ně mala probléma. A, kde to je? Až to vole. On je někde zas, ty vole, úplně zašprdlenej tam. Byl úplně nesmyslně to svět. No. On se nechá vybít takhle blbě, místo aby se nechal střelit od Lexi, ty vogo. Dej tomu by buráka. Burákem se vyhraje dobře, no. A počkej, teď mě ještě napadlo, když už jsme u těch nízkých týrů, jo. Ale já jsem tady nějak si hnul asi s kamerou, ty vole. No. Je, teď tady musím vyladit kamerku. I, Co pak? Mě tady kouká prdílka. No to je krásný. To je na banánouši tohle. Hele, počkej, no. Mě napadlo dát si chrchlá trojkovýho, pojď. Tady, jdu se vyčurát a ty tady, takhle, jo? Zatím. Jo, počkej, takhle, dobře, než přijdeš teda. Tam nemáme pětinásobek, to je jasný, dělej. Malinovka, prochorovka, fazolačka, je mi to jedno. Hlavně ne Himmel, anebo Paříž. A nebo letiště, to bych taky hodně nechtěl. Ach jo, co jsme komu udělali? Nazdar Honzo, čau, zdravím tě Bejku. Ještě, že mám černýho, ty vole. Číslo 5 žije. A dost pije. Já to mám zabanovaný, jo. Já mám zabanovaný Charkov. Ne,
Počkej, jak se to jmenuje? Minsk? Minsk a Plzeň. Ale ty vole, no, poslední dobou uvažuju o tom, že zase jako si zabanuju Ledovec, protože je bídnej. Ten je tak bídnej, duši, ten je tak strašně bídnej. Jeď, Joe, jeď. Joey, dokážeš to, přejď celou mapu a vybij jejich Artinu. Tak, jeď. Huž. Mám, že mi tady je. Nespotne. Tak, a je ono. Jsem tady. Tak dobře, jsi tady, kámo. Ty jsi na mojí pozici, vi? Dobrá pozice, co? To není tvoje pozice, vole, tady jsem vždycky jezdil já. Nekecej, ty hajzle, vole. Jo. To je moje pozice, vole. Ale dicinky, vole, jsem vždycky jezdil. To je hajzle, slyšíte ho? Jo, fakt, jako dicinky. Dobře. Mrkni se na streamy. No, to si klidně mrknu. Když tam vždycky jezdím já. Přijdám taky. Ale tentokrát to nebylo úplně nejlepší. Hele, tady divočák, ty vole. No, strašně. Proč bylo takovou mapu mimochodem pro Evana zase? Nevím, je to... Když se nezahrál. No jasně, mané. Oh, M12, pojď mi. Hopa. Ty vole, ještě 53 TP, jo, do bytu. Hele. Jsi něco ne... Ale záda, jo? Jasně. Záda, jo? Au. Musíme si je dolů, jo? Počkej, dostal ho znovu, jo? Já jsem chtěl dát, že nabijím, promiň. Nabijím taky, no. Co teď? No, teď si dáme deli, ty vole. Jsem dal ani jednu, ty vole, tomu hajzlovi, nemrzí. Pojďme si nastřílet tady ty na středu, no, ty heaviny. Je to tady, no. Když vycákáš ten zásobník, tak odjeď a já pak budu muset taky, no. Mhm. Ten teď nevidím, vidíš? Mhm, to vycákne, jo? Počkej, jo, on to zkusí naslepit určitě. No tak jo, počkej, to zkusí. Na to nemá čas. Tady ho. Už mám skoro nabito, jo, prostě tam. Jasně, pojď. To bude dobrý střídání. Nabijím. Mhm. Zkuší bladit, počkej, že 14, dobrý, můžeš. Ty vole, svítím, no, od koho? Kdo to udělal, vole? Jo, Peršíček, bacha, jo. On mě dal. Kdo, on tady Peršíčka nikdo nebere, vole. Ano, to má to, do. A nebylo to můj pás, jo, se si mnou poradit. Hele, jedu to 53 TP, jo, ty nabíjíš, víc, stejně. Nabijím, no, ještě 9 sekund. Je, on mi projel, ale. Projel, no. Tiger 2? Udaj to ještě jednou, Tiger 2. Bacha, je tam ještě škrupil, no. Ty vole, ho netrefil! Dáš ho znova? Viděl. No mám já. On zajede. Kdo? No konečně! Dobře, hele, jdu to 53 TP. Jo. On viděl teď mě, viděl, že zajedu, tak můžeš. Ty vole, mám všude červenýho, tak se otočí. Já ho mám červenýho, ty ho máš červenýho, tak ho nesmíš tolik mnout, ty vole. Ty vole, jak se tohle mohlo stát? Artina za milion, ty vole. Aha, tak jo, asi mrtvej, Perša. Pershing? Jo. Myslel jsem si, že mě tady nemůže, ale může. Vole, tady je. Naštvalo a hulilo lidi. Hulilo. To mě naštvalo a dost zhulilo, jako. Ne, tak už nejší to bylo takový nepříjemný tady. Dělej, sůčko!
Ty seš debil, Sůčko. Mě nechá chcípnout. To vážně mě to Sůčko nechá umřít. Si přebiju. To je debil. Hochu, ty seš blbej jak vagon bruslí. Jeď. Jedu pryč, ty vole. Co si vaši všichni teďka? No hochu, já se tady snažím pomoct. Uhum. A Sůčko prostě nezahrál to. Sůčko ne, prostě viď. Ne. Ten to prostě nezahrál, kámoš. Prosím se ti nepomáhat. To jo, přesně. To je taky měl takovou volbu. A řekl si... To je taky volba, víš co, nepomáhat. Nebudu mu pomáhat. Prostě nepomáhat je volba. Přesně tak. To si budem povídat. Chceš prdeli, viď? Ty vole, on to přežil. Jak to přežil? Ne! To si děláš kozy už! Jaj, posraná! To mě štve. Kurvená fyzika. Co jí kloužeš po skalách, ty vole? Pojď, kolečku jde. Pokud to nevybiješ kolečku. Ohoho. Pojď. Blbý, viď? Teď už mi nic neuděláš, ty hořící trosko. Pane Lexo, dobře jsi to zahrál, ty? Pak kdo je vagon Bruce Lee, přesně. Pane, vy jste Bruce Lee. Kde Tak. Hele, čudla už je vedle, tak tam můžeme skočit a ty jsi to mutnul jen tak by the way. Jo, vím, já jsem kašlával. Jo, takhle, dobrý. Tak pojďme skočit vedle Čudlovi a vezmeme ho rečet. Nazdar, Bejku. Nazdar. Vypni ten stream, slyším se asi 600krát. Nazdar. Tak jdeme to. Ale je to správně, že koukáš na stream? Hele, panáčku, já jsem to vypnul, ohřál jsem si pole, protože si narkos. Jakej narkos, ty vogo, hraje Lexa? No pak mi to tady zapípalo, tak jsem to pustil a chrastidlo asi v posilovně, říkám tak dva. Jo, ona si hodně na sobě maká. Tuhle hodinu posilovně, jo. Ty vole, vypršel mi prémiák a oni mi říkají, o čem je prémiák, tak to se mi líbí, ty vole, to se mi hodně líbí. Aspoň to víš, ne? Kdybyste to nevěděli, tak mají nový vylepšený prémiový účet. Protože nechápou, že jsi to nepochopil a že jsi to neobnovil, jak to oni přesně, oni nechápou, jak to, že jsem to neobnovil, když je natolik výhodný. Tak ti to radši vysvětlej. Jo, devítečku. Hele, tak já k tomu vezmu toho light up, že to je jediná jo. Devítka s 5násobkem ještě. Jinak bych si vzal jasný. Samozřejmě IS-3 dvojku, protože ta je boží. Dámy a pánové, ta je boží, to je tak dobrý tank. Já už jsi dobrý, jo. Já už mám desítku. A ta není tak dobrá, ne, prej? Říkal to. Není jo. A kontona kecá, víš jak. Je strašná, ta desítka proti devítce, hele, jako. Já bych teďka prodával tu devítku zase, protože fakt je lepší. Jak komu co sedne, no, kluci? Mě třeba nebo ta 700... Nebo to přijde čudlíku lepší, jako taky ne. Něčem. Mně přijde, že to je docela smutný tank, prostě s tím nabíjením a tou alfou a tak vůbec. Ale já s ním mám tak 3 bitvy a zatím dobrý, jako, takže nemůžu to, ale jako... Jasný. A to je 3 dvojka, tady přijde hrozně svěžená právě, taková jako fakt super, no. Taková jako tak dobrá. A hoši. Ale dělat matchmaking, nepopírám, že lidi to je. Pojďme do toho. Cirkaři fakt. Jasně. Kam jdem? Já jdu levo. Jedeme tu mojí pravou. A ty teda. Jeď doprava za tu, no, za tu muldu. To si moc nepomůžem teda. Ne, nepomůžem, ale my to vyřešíme. Chápeš, rozumíš mi. Já se jdu svoje. Takže jde město, jo, nebo co? Já jdu město, vy jedete asi levou. Jo, jeďte, ruši. Jaj, ruši. Bacha, jo, tohle není moc light, tohle je spíš špatný metko. E5 a 7 budu mít zítra. Bacha, namačkej šudlík na mluvení dvakrát. Já to mám vyplý, haha, mě to jestli chceš, můžu tě pustit třikrát. Jo, chceš, na zdraví, anebo na korunu. Pět a sedmu. Tohle je jenom dětská verze koruny. Já to mám už jenom 4 týdny, takže...
Teď už to jenom odpružím. Ne! Já jsem úplně zapomněl, že to nebrzdí vůbec tenhle tank. Dělejte něco, tak. Já už jedu. No to je v pohodičce, to je v pohodě. Jasně, podporu, já jsem zkusím, debil. Co lidi, zkusíme to ráno, zkusíme být aktivní tady. To hodno bylo v pohodě, viď? No, bylo to strašně lahodný, to bylo to, bylo. Jsem si úplně, jsem si to dával. Ale tady spad strom normálně, ty vole, tady padají strom. Tam je baťák, jo, bacha, tam byl baťák. A u toho stromu. Vole, jak je tohle možný, vole? Jedna hovno, dvě hovna. 94 oven. Vidíš, je tam, já ti to říkám. Mám ho na pásu. Já ho mám za boudou. Ty vole, ne, on mi bude ale střílet. A střílim hity, takže. No jo, tak to já končím, vole, ale hoši. Já musím se snažit utéct si. Uveď, uveď, uveď. Což je mě může zezadu, jsem se pětka. No to snad ne. Uchu zezadu? No ty vole, oni mi tady objeli, tak jsou prdele. Jak to chceš, chci to moc, chci to moc. Dožíli. Tak jo, tak v tom úplně nechali, dobře. Tak Tom si užívá, víš co, jeho objíždějí. Skončil jsem, no, už to bohužel. Tě tady bere opakovací hovno. Je to ještě, super. Tady jedu vingu. Jo, tak to jo, ty vole, tohle to tam padlo. Já už padlo. Nic. Kdybys viděl, jak to letělo, tak jí, ty vole lidi. V obloučkem. Nebo na vás, ale tady náš tým teda zahrál úplný hovno, proč ti nepomohle? A oni nejsou úplně, jako. Jak jsem říkal, první. Mě překvapili zezadu teda, ale jinak bych tady měl hrozný pain pozice, ty vole, bych mu škoda, no. Myslel jsem si, úplně jsem si chtěl zvědět, který bude mít super hru. A ale jak se oni utekli? Tak nebylo. Hochu, tady všichni jsou mrtví, Dave, vole. No, a ale od nich utekli. No od nich, ale ty sám jsi taky sám, jsem ti chtěl říct. No ale vybije, hele, ty máš na ránu. Ty vole. Je, je pravda, že s tou 54 to tam asi jako... Vybije, mám zas přijet? Jo, běž mi pomoc. Já vždycky to vrátím, abych zemřel. Bídnou smrtí, ty vole. No tak mě už radě nemusíš, vy? Teda mě pomáhat už nemusíš. 55 Ačko, pojeď. On na nás kašle. To je špatný, no. Hele, on to vzdal. Ty kokot. To je idiot. No, ale já ti ale fakt nebudu moc pomoct. Aha. No, no dobrý. To bylo snad naše hodno, ne? Ne, jejich, podívej se. Vás mrdí. Já spotnul tu 7-1, ty vole. Spotnu tamhle. Ty vás mrdí klikací. Ty vole. Škoda. Nespotce, se, ale dobrý. To mi povídej, ty vole. Už jako jsem si fakt myslel, že jsem spotlej, ale... Utek mi velitel. Utek ti velitel. Jezertance, nahlažo. Už ho mám. Teď přijít na druhýho, třetího dno. Potřeba nasadit hlavu. A oh, sakra. To nebylo bylo. No tak hochu, já zase jedu pryč, jo. Tak ahoj. 54. Rád jsem tě viděl, ty vole. Tady za té keříky, tady za té keříka popošmu, za tě keříky, tady. 54 střílí hečka, jo? Jo, hečka. Ještě, že jo. Jo. Já mu pomůžu ale tamhle, abych jako z těch pakuje, když tak. Pojď pryč už. Já mám nabíječe, fajdu. Ať si to vyřeší J-Go tady. Čudlikuje za ten keřík, tam co tam je, za tím v tom kopečku. Tam tě nespotnou a můžeš tam aspoň snipit. Já tady zkusím spotnout to centíčka, jo. Ty vole, ne, on mě spotnul von, ty vole, tak to snad ne. Spíš spotli vodě, když už tady kryje teďka čudlíka, když budeš pod slovo. Posudu letě kryje, ale hele. Ne, nekryje, on bude střílet úplně korek ten krátek. Kokot, ty vole. Nebude na to, že se spotne zleva. 1-5, dobře. Dobře voní. Že jsem to vyapínal, ty vole. Tož je to jedna z nejlepších her dneska. Skvělá gej, tady to bude. Pojď, ještě jednou vykoukni, Růčko. Já ti věřím. Teď budeš neviditelnější. Já jdu do prdele, vole. Slyšel jsem zvěsti o tom, večer. Že ve 12 hodin v neděli jsou panely nejměkčí, no. A to je hezký, ten čeká, ale to veze se dva. Kurva, kritický zásah za nula, viděl jsi to? Ale líbí se mi hrozně zlodobě ten tank. Ale stojí, ale stojí za hovno. Pojď to ještě dáte, 3-7. Je krásný, ale je to špatný metko, no. Ale 3, jako to dáte. Teda takhle, jo.
Já jsem nebyl tady. APCR, load APCR. Musíte udržet tu levou, musíte nějak udržet tu levou, hele. Vědomí se ty levý, Alexo, už tam nikdo na něj nekouká. Až pojedou, jinak jsme prdeli. Já chci si zastřílet tamhle ještě. Dívej. Jenže oni nejedou, že jo? Oni jsou nastřílený. Ochuju, ti říkám, že to do něj šlo. Ty ale prostě. Jakeový dostal ještě, no. Ale bohužel teďka... Víš, jak to je? Už to asi nepůjde, no. Ty vole, ne! On to tady vzal na proxáč určitě. Ale ne spod tě, dobře, tak ho vybíjí. Ale jen nevidím Lexo, jo. Jenže, víš jak. Ty vole, oni ho ani nejsou schopní ho trefit prostě, chápeš to? Já ne, ty vole, já to nechám. Hele, bacha, ještě nač proxáč, budeme, jestli si jdu. A jdu kdy bázy, vole, když nic teda. Flick this game. On je to jedno, protože mě jdeme klikař. Ty vole, to není normální. Půjdi na to druhou, počkej, ať. My tam nejdou, ten baťák se bojí, ten je posranej a 54, co střílí hečka, to je úplně hajzlu. Já ho netrefím, ty vole. No. Aha. Zkusím vám spotnout bázi, jo? Ale dobrý, já tam jako vidím, jo, ale... On mě vidí taky! Joj. Šibo. No jasně, protože ty vole, tady může každej, že jo? Ach jo. Já jsem taky v rytí, heheč. Vot už dávno není týmová hra, no je to pravda, no. Vot je týmová hra, po čertě jo. No to jo, ale jakože ti na publiku ti nikdo nepomůže, je pravda, no, že když prostě zkouším hrát sám, tak už dřív to bylo aspoň v 50% třeba řekněme, ale teď už. Najdou se občas hráči, ale kde je, no jak kde je, to pravda. Dneska jsem se převrátil, myslíš, že mi někdo otočil? No to se taky stává málo. Ne, naopak, každý přijede a ještě si udělá print screen. Každý má rodinu. A říká, to je debil, podívej, jak se převrátil, já ne. To dělám jen fovce. Hele, despovedeš si, Lexo, to bylo minulým streamu, jak jsem snipnul tu Artinu, úplně naslepo, ty já to potřebuji najít. Hoši, ale já tohle, ty bogo, já to nedávám, musíte to vyhrát, tu bitvu, jo, rozumíte. Vemte si nějaký tanky, s kterýma fakt jako hrát. Ne, musím to hlát, ještě jednu bitvu a koupím S100, ať se děje, co se děje. Ať se děje, co se ne. Jo, koupím. Já bych si pak s tebou ještě chtěl zahrát tu ES3-2, neblbni. Já chci S3. Ale já potřebuji pětinásobek tohodle. Já chci S3. Já máš, se podkoupím. Máš čas, ještě máš půl roku, než to vylepší. Bohužel nám goldy na přeškolní posádky, jak bych si tu S3 koupil. Kudy, kluci, vole? No, řekněte mi. Řekni se ty. Ty vole, tam jedou ty leopardi, já jedu doprava. Doprava nejedu, vole, no jsem pomalej. Tak si tam jeď. Já jedu. Já bohužel z téhle strany musím ochovat. Já nemůžu na kopec, ty vole. Já jsem smutnej, ty vole, z téhle. Já asi nevědu na kopec. Kopec, jestli půjdeš kopec, tak tě půjdu pokryt, ale... Před třema leopardama, jo. Hele, jako... Tam pojede to TNTčko. Já ty pohádky jako mám rád, ale takhle moc ne. Já jedu doprava, jo. OK. Judlo, pojď, já mám takový špatný metko. Zkuste to tam tušnul až dozadu, hele. Já mám dobrý metko. Já vím. Já bych mám proto jedu první. Modli se, že ty leopardy dostanou z tady nápad toho z TBčky. No to doufám, že ne. Nedostanou, dobrý, dáte to, tak to je super, ve tam středu za té kodrase. Ty vole, ale... My to nestihnou vyjet na hrvoni. Ale oni nás teď budou snipit, že jo? Budou, vy to projedete, až když se dotáhnete dozadu, tak nebudou, musíte se dotáhnout dozadu, hejte. Jasně, vole, leopard, TVPčko, Ebr, Centiák. Jeď, pořád, ty vole. Ty kokoté. S té padinou. A jde mi sem 1390, jo? Dobrý. Jo. Dobrý. A ta nás tady bude spotit, že jo? To je strašný věc, ale jdete moc třeba dosat teďka všechny, ne? Už se tam úplně vysmátý teďka. No nejsme, já tady mám tu 1390, že jo? Kurva, jak to? To je v pohodě, ne? No nejsme. Dívejte tady, vole. Já nevidím. Mě zhasli, že jo? Zkuste svítilek sám pomoct, co to bych musel.
Nazdar, Leoparda. Já jsem tady, já jsem na pohled. Leopard, který jde do vás, tak je super, protože si víš díky tomu vole, tak abych ho potřeboval já. Ty vole, tak já se dosvítím, oni ho trefěj a já mám nula spot. Rozumíš tomu já, ne, totiž? To nebr. Dostal trošku, ale bojím ale se, Leopard, že... Ale jo? On mě chce na auto aim, on mě chce na auto aim, můžeš jo? Já nevidím. No, jestli já... na tebe vyjede, tak můžu. Nemůžu, protože mi tady brání ten Leopard, jo. Netrefil, netrefil. Dobrý. Dobře, ale zkusil to, zkusil to. To tam nevíce, jich teďka ne. Ty vole. Jo, možná, že jsem tady ledas, co, ale nejsem tady safe teda, ale... A bacha tady před náma za tím kamenem. Je ten Leopard ještě, jo? Ty vole, když tenhle tank, to není light prostě, mě furt viděj, ty vogo, aniž bych vystřelil, tak mě viděj, prostě furt mě viděj, ty vogo. Já nevidím ani to je desítku, ani to jak on. Centrum mě tam od vás střílí ještě. Ten je někde nahoře, že jo? Co by se tam pušnout, no? Tady je ten Leopard ze kamen, si to říkám, já jsem na ránu, že jo? To říkám. Tak mám 35 HP, takže já už nikam nejdu. Jako je blbý, že my je máme v tlaku a vy to tam nedokážete využít. No, využijem, neboj. To je 4-0. A oni nás střílejí od vás, víš tam, pořád ještě. Tak se tady snažím hodně. Ale no, tak žijí tý tohle. Aha, někdo jiný. Dáme pohled, dobrý. Už je dostat do tlaku. Kdyby se ten chomelec chaos trošku hnul, bylo by to dobrý. No, ty vole. Ty odkud mě střílej, ty hajzlové tam. To je 52. Au. Au. Vidíš teďka všechny, všichni vidějí. Ano, ta 7 jednička tady ještě někde, jo. Já jim to, tam, já blandím, že jo, ale prostě. U toho kamene je, přede mnou přímo, jakoby, na souběžce. Ty vole, já jí zase vezmu až na proxy, nebo jak to má, je vole. Furt mě může střílet od vás, jo. No, to říkám, vole. Já neodjedu, vole. No, kdyby to PvPčko, víš, co přijelo pomoc. No, by to dobrý. Jo, netrefil, to je škoda. Dobrý, ale kluci. Dobrý je za 3, vole. Já už jdu, schytám, se schytám, vole. Vím, že Lorka, ty vole. Nebo Leopard, tak. Co to je vepo, co zkusím? To je po nic. Je, on na mě nekouká, ale... Pojď. On necouvne, to je hajzl. Snad není ani lidský, vole, co tady dělá. To byl páska, no. Ty vole, kde tam je, ty vole. Tak, dobrý. Ne, ne. Ach jo, teď jsem smutnej, Lexa. No ale aspoň jsme to vyhráli, jako to je dobrý. Jo, vyhráli jsme. Takhle máš tu S3-2. Co to vidí i za kamenem. Asi jo, asi jo, rudý pakl, ty vogo. Teďka to Alexa nepůjde. To grázel, der grázel, ale dobrý, vyhráli jsme, takže dobrý. Tak z toho mám radost. Takže pětinásobeček je doma. A já už ale nemám prémie, jak abych si tam dal ten boost, ty vole. Je škoda, vi? Do prdele s Kanadou, ty vogo. No to je jedno. Teď to je jedno, já už tenhle, tuhle linii jezdím asi 6 let, takže já jsem v klidu. Já jsem v klidu. Ale dobrý, mám všechny devítky, takže co si chcete zahrát? Teď už můžeme, co chcete. To poslední tu devítku a pak bych se za desítku. Nebo nemusím už tu devítku, to bych se na Ekylo, jestli můžu. Pojď. Tak kvůli to pojď poslední a pak si koupím Ekylo. Pak si koupíš Ekylo a my si mezi tím s Čudlou dáme nějakou bitvu. Ty než to zase vybavíš.
Bude rychlovka, já to mám ten 3D skin právě. No právě, jenom že ty než tam dáš tohle. Pak tam zase budeš psát ručně svoje jméno. To je jak čura do sněhu, ty vole, s tebou vždycky. Já to taky vždycky čekám, vole, protože to trvá vole, když se to trošku sypět, vole. Je, ale tady je to stejně jedno. To jestli chceš, tak můžeš dezertovat a už to tam teď nahazuj, ty vole. Věď. Máš dvě děla, takže máme tady vole 4 děla, protože paráda. Ale jenom díky mně, chtěl bych, abyste mě víc chválili, kluci. Chci víc tleskánků. Věď. Dva klikači, jo. To mě nějak nezervozňuje. Dva klikači a vidíš, jak je to vyvážení, oni mají dva ebry, my máme era, emo špatný a 13.5. Ale máme tebe. To je pohoda. Přesně. To vydáš. No, já toho naspotím, no. 154 slepou. Ne, ty budeš dinga. Spotě, ty budeš jenom dinga a střílet. To je tvůj hlavní úkol. Oni mají AMX 30, takže vole, poprosky terč. No, diť. Tady dělej, mrci, mrci. Prci, prci. Nemůžeš si vzít aspoň nějaký maskování, sakra, abych... Já tady každýho zjebu. Jdem na to. Co osmičky baví tě? Jo, já hraju osmičky asi nejvíc. No. Já taky hraju osmičky asi nejvíc, no. Osmičky, devítky, desítky tě baví nejvíc, se je prostě... Hele, jak ho naseru tím, že ho trefím, vole, rusákem za jízdy. No, to jsem dělal. Bylo skvělý, ne? Je, ono, ale, a druhej, vole. No to... No, tak jsem nemusel ani. 7-5 prostě otočilo tělo a nazdá. Další je pro za náma, jo? Za náma, jo? Co je? Ještě další je pro. Nedobněte, nevidím. Tyhle věci mi nedělej, já zase jako mám fakt heavinu. Tak... To mám dělat si ještě štiskou? Já ji probiju určitě. A 113, tyhle, jsem lepší ten. Konkví, konkví, konkváž. Vidím, silí mě nic. A nic. Bylo jasně, to pětáčko, to vysvětlilo, kámo. Tyjo, to je nějak moc, už nem to nějak, nebo co to uděláme. Tyjo, hodně přeto, přeboostováno. Pětáčkem taky nehnu, jo. Já bych ho rád, ale... To nemůžeš nikoho nic. Asi a s Emilem, dvojkou taky ne. Tady, poskakuje jak šašek, vole, s tou 75. No, tylo. Moje 75 mě trefila na šetro. Aha. Tady mě to asi neba, hele, pojď, jdeme doma. Tady mě to asi neba. Aha. Tady je to asi pruda, ne? Je, no. Tady furt jezdí ten Ebr, ty vole. Největší. Víš, co je dobrý? Víš, co je dobrý? Aspoň po vás nejdu hovna, protože jdou jenom po mně. Víš, co bych chtěl toho? No, škoda, to jsem mohl být. Už tady není, vole. Jo. Myslím, že tady bude ten superkonef, vole. Asi jedeme. Asi ono. Ach jo, ty vole. To bude bolet. Je tady ta 113. Ho, hovno! Jedno hovno, dvě hovna, 98 000 hoven. Ale tady je taková hezká muldička, za kterou by to asi šlo. No, šlo by to, kdybych nebyl vocas, ty vole. Tak jo, tak se 13 tady nemůžu bojovat. Na tebe opět dokrylo pozici, kamaráde. Já si musím přeházet ty. Hity? Kamo, já tady potřebuju pomoc. A s kým pak? Pacha super konef, jo? Tak jo. Co se stalo? Nic, jsem mrtvej. Jak se to mohlo stát? Nevím. Vysvětlení, prosím. Naše RH neho stojí a nestřílí třeba, že jo? Ježíš, tady ještě 50. Já si spotnu centa a ten idiot stojí vedle mě a myslí si, že ho spotuje on. Aha. Takže se ani nehne, ani nevystřelí. Takže dobrý. Ale kucí, vole. Já se to takhle neví. Dobrý, já teďka bude, no, to je blbý docela, jako by přijde docela. Takový rybí. Povídej mi o tom, vole, abych o tom mohl napsat knížku. Ten Emil, jestli mě vycáká, tak já budu jako samozřejmě smutný, jo, ale... To ti pomoct tady nějak, no, teda. Na druhou stranu... Mám ho na páse já? Jo? No. To je 50. Ne, on zajde, jo, to je hejzl. Z těchto. Já si musím nabít teď. No. Jestli vyjede 50 TP. Nevyjíždí to, jo, nevyjíždí, čo mi na tebe 30. Já vím, no, už nechci vyjíždět právě.
Já bych je možná objel z druhé strany. Mča. Protože no zatím máte tam support, že jo? Máte tam na té straně, můžete škodovku brát. Tam mě tam může, jo. Ale nemůže chutit, může Ebel. Jak to, že ti může Emil? Vypadni s tím dělem, tak. A on tě střílel, Emil? Jo. Co jen, protože střílel. A oni budou teďka tu té třícu dozad, ne? Počkej, Emil to chce zkusit? Emil to zkouší, no. Pozor. Mm-hmm. Ty vole, tam je ještě 113. Mám ho na páse. Můžete 113, nebych dal, jo. Můžeš tu 113 střílet? Už jdu. Na pás jsem jí dal, ona mi dala motor, svině, dobře. Už si jí daj. Byla špatná hra zase. Ne, on měl tady někde náš, mě tam najde do rády, já si pak nezahraju. Já jsem to nestih! Hochu, já ho chtěl double shotem, že bych ho si ho zabil a to jsem postal. Mm-hmm. To je ale přesně ono. Mě nejvíc her s tou trojkou, dvojkovým dělem zabije to, že se snažím dávat ty double shoty. Kdyby mě to nelákalo, tak... No. Tak jsem to pak jenom když někoho, jenom překvapím a najedu mu na zadek, tak jo, ale jinak to nejde. No právě, a já jsem teďka zrovna si říkal, ty vole, tady kouká na mě jak knedlík, já si ho dám. Víte, že jsem si neuvědomil, že už na to nemám hápka, no. IS-2 stála za pěkný prd. To jo, ale IS-3 dvojka. Ta je moc dobrá. IS-3 dvojka je skvělá, no. V topu. Jež podrží občas i... Že jo, pane, v topu samozřejmě. Ale strašně rychle, je to schopný nastřílet strašně hodně damage. Mám hry 2-3 tisíce naprosto bezproblémový. Úplně nahned, viď? Projeď tímhle obchodem, ten je rozbitelný. Fakt, kecáš. Ty hajzle, on je snad zná líp než já sebe. Jo. Ale tam bylo tady... Tam koukáš, teď si mohl střílet? Ne, nerad mu, on je takový. Nemohl. Ne, on jde radši někam, kde nejde, že jo? No, to on to tak... Ono v tý druhý... Já mu dám. To je pankáč. Potřebuji on neposlouchá jako ty příkazy ostatní. Ty se ho nevšiml, no. On četří náboj, aby ušetřil. No to je kilo. Přesně. Ale to by chvíli, to bude hned, no tak naházím. Co se dáme za desítky kromů, to je nějaký heaviny. Já si vezmu heavinu, že jo? Ne, mám heavinu. Kilo premiér, naškodlený pan Chrastidlo, to mě tak mezi úplně sebe chce bréčet. Vy jste hráli dvě kila, ty vole, to bychom byli smutní všichni ostatní. Hele, já to aspoň nahodím za tím nějakou. To je podle mě horší než 50 TP, a ještě není buffleji, že jo? Ještě by někdo, co bylo, sakra. Pojďme si dát něco neznámýho, hele, zná třeba někdo chudla v zádech? A nebo padla na hlavu? Zkoumat. Takovéhle nějaká šedá muzika, jo? Ty znáš moji sousedku, nebo co? Padla na hlavu, ano. Ne, kudla v zádech, punk Boskovice. Pojď, ukaž mi. Ano. Ale jestli to bude shit, tak já za to neručím. Tak, zkoumat. Prostě jenom ho. Ježiš, to je tak špatně nahraný, že to ani nechceš. Okej, okay, chcem ho. Tak to pojďme dát něco osvědčenějšího. Pojďme dát něco osvědčenějšího, dámy a pánové. Třeba tak. Pana Driáka? Tady. Pesare. Než to ten Tom nahází, to jo. Nazdal Rosťo, 949, pěkná práce, Dankeschön. Třeba nemůžu se dobrat, tak nic, dobře. Takže... Vůbec nevím. On to asi myslí to, jak se tomu říká. On to asi myslí sarkasticky, ale co se dá dělat? Co myslí sarkasticky? No, nic. Nebo co? Ne, my ne, ale on, že to myslí asi sarkasticky. To je Rosťa. Ekilo, tak jsem na něj kluci zvědavej, teda jaký bude. Ekilo. No co myslíš, je to taková hevina? Já ti to popíšu, je to taková hevina, má to placatý čelo, každý to probije hitem. A mám takový tušení, že to chtějí buffovat, protože je to strašně špatný. No, na to se právě těším. Zrychlej tomu trošku nabíjení. Tak já si vezmu taky něco pomalýho, abych vám neujížděl pořád. Samozřejmě, jaký to bude teď a jaký to bude potom, že jo, právě. Ano, Tom to dělá jenom kvůli vám, vážení diváci. My se klaníme a Tomovi tleskáme. Přesně proto to dělá. On rád trpí.
Mám si koupit DS4? Děláš si prdel, že ona má o jednoho člena víc. Aha, tak si asi nezahraju, hala, počkej. Klesnárek! A je, ne, máš někde v záloze, máš ty ženský nepoužitý, ne? Nemám. Ty máš takových členů posádky, tam pod tím, pod dánečkem to je. Já tady mám pořád nenaverbované členy posádky 2. A budou odstraněni. Podívej se do kasáren na rekruty. No nemám, určitě ne. Tak to je v prdele, nemám. Tak vem nějakýho Neimanda za 100% za 2 kg. Nechci, to se nasrané, to pak vyřeším. Ty vole, tak to mě nasrali. Ale ještě, že to bude chvilka. No, tak jo, to. Tak nic, tak se bude, tak to dneska nebude. To je bocáskus. No jo, mrzí mě to, no. Tak... Chápeš to, já jsem si nevšim, že... Na Estovce mám samé ženské, píše Krutovláďa. No, no, z toho si ber příklad, on se nebojí poslat ženský do toho, do bitvy. Ne, on na ní, ale on je na ní vozí, víš, to je ten problém. Nemá jako posádku. On jo, on je vozí na vršku, jako lidský štít. Aha. A to je dobrý trik. Do ženské se špatně střílí, obzvlášť za války, to každou ženskou musíš opečovávat. Tady to funguje dobře proti Artinám. Tak, počkej, vydrž si. A když už tě trefí Artiny, tak oni víc kňouraj. Tak jsem si chtěl říct nějaký vybíjecí kárny, tak jsou nějaký vybíjecí kárny, jako to má tady. Tak já jsem si vzal Super Conqueror, ty vogo, jak největší vokůrka tady zase. No, tak já se tady podpořím pana Čubíka. Ale minule jsem potkal Grilla. Tak jsem mu dal hečkem za 1250. Fakt? I se zápalem. Brečíky, proběhly brečíky. Nedával jsi to náhodou na to, na face? Ne, to byla hvězda za 1050, ale jo. Druhý den se mi pohled ten grill za 1250. Takže říkáš na 60 TP hečka mocná. Jo, mám tam taky půlku. Mám půl hity a půl hečka. Fakt jo, 60 TP tak nejdeš. Tak to je něco jako 705 Ačko, když jezdíš, no. Je taky pain. Tam APčka vlastně asi jako nemají vůbec žádný význam. Já ty hečka používám hrozně málo. To... Ty hečka jsou dobrý, jako. IS7 Haldownu neproběješ, ale tady mu dáš za 3 kila. Jasně, no, tak jo, no. No, jako víš co. Jedeme pravou? Nebo jak to máte, kluci? No, nechce se mi jako jedna heaviny, no. Čertere, no. Tak jedeme na metka? Tam budou střílet ty hastiny. No právě. Na metka, jak to musíme ale fakt pušnout, jo. To musíme, no, tak jo. Tak jo. Jedem na metka a dávám hečka, jo. Mám se vyhecovat a dát si heče? Já zkusím jedno hečko a uvidíme. Podle toho se přesvědčím. Vená, jak mi to nevíde. Maximálně... Já ty hečka mám prostě jako nespolehlivý. Jako střílíme, ale jenom do nějakých cílů. Spíš vědomě, ne, že bych... Artina za 890 rudý pako, jo. To je hustý, jo. Já na tohle mám štěstí třeba se stébákem. Tam pravidelně za litra dostanu. Proč stojíš? Sorry, to se dělal omylem, jsem se uklik tady. On to dělá schválně, abys tam nebyl první, to on takhle vždycky mi dělá. Uklik jsem se na klávesnice. No, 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 a to taky vždycky říká, no. Pojede 2 hodiny, takže přijde 5krát. To on vždycky říká takovýhle věci. On to tak má radši. Anomek. Před náma jede Anomek. Ty vole, on nikdo nejel doprava. Jenom grill. Vůbec slušná práce. Dobrý, ten tam tam jsou všichni. Všim se ten grill, považ, že tam není dobrý? Asi ne, kámo. Všim si toho, nebo ne? One Sight Master Spray. Tak jedem ale, kluci, když už jedeme ten One Sight Masters. Kapitulu, vole, obrec. Kapitulace! Třeba to tam má jako OP pozici, vole, všichni vydá. Hele, ale Marduk, Marduk na to jde od lesa. Proto má za partnerů light. Ty vole, oši, tady budou všichni smutní, vole. One Sight Mastery, vole. To ho nečekal, jestli to je hezky vymíníme, no. Hohohoho, hoši! Tak to jo, to nestřílí to vůbec úplně mimo. Ten aimel byl strvá, ale odjel mi. To na nás klikejte, no. No, klikej víc, mě to motivuje. Jen 7 goldů, pěkně na skill. No jasně, ty vole, žádný goldy, vole, na to. Na to nevěřím, já na goldy nevěřím. Víte, já jdu. Vybojem Arteny. Já jdu asi na tu bázi, to je. Takový puš prostě. Navíc pak se můžeš vymlouvat a říkat, ty vole, víš co, měl jsem jenom 7 goldů, tak jsi čekal. Krevety. To si nevystřelím, vole. To mi povídej, ty vole. A už to musím zatáhovat podle mě, bo já bych míst tady, to je prdel. To je zajímavá game, to jsem ještě na trematy neviděl, že všichni heavy daily turba stává. No prostě, ty vole, na hulváta.
Neznáš bolest? To ne, no. Teď už musí panikařit. Ale já pojedu s nulou, Huchu, já pojedu tak strašně s nulou. Já taky jdu, no. Já mám 65 spot. Jak to, že se vrátili sem, ty vole? Proč zrovna sem se vrátili? Nevím. Podívej, kolik se jich vrátilo, to jsem taky ještě v životě neviděl, že tady tolik je lehevin. Takže nás tam může objíždět. No nevím vůbec, ty vole. Tady je to taky špatný, ty vole. To má se nechce, jako se vrátil, ne? Pojď a nemel, ty vole, to už to nemůžeš vzdát. Jo, postrč mě, nebo? Já to nepřejedu jinak. Jo. Pojď, no, ty jsi mě nepostrčil vůbec, ty vole. Ach jo. Au, au, au. To nechci. Nevím, co mám dělat. Ach jo, pojďte ty vole hrát něco, šešci. Zažím tam zůřila Artina, aha. Light, hečkem 750. Dobře on, dobře on, čudla. No. Dobře ty no, light ale no. Proč furt ty, proč všechny arty nechtějí mě, ty vole, vysvětlí mi to někdo. Budu se ty hečka asi fakt přebít, no. No, prosil bych. Já mi ty S7, ty vole. Vochu, já tady nic nevidím, ty vole. Jo, no, to je ono. Je to dobrá rána, no, to je pravda, no, tak já budu brát. Mám jenom 4, to je blbý. Ty vole, on na tom... A, budu mi brát Artinka. Já jsem ho probil, jo, jak jsem to udělal. Já jsem ale zavřel oči a vystřelil a... Hoši, tohle nebude moc naskill, no. Tak já se otočím. Je už ty Artiny totiž fakt jako nebaví. Teďka, ale jak je možný? Jak je možný? Do té hvězdy, do té hvězdy bys ho mohl... Hvězda mě dala za milion. A já budu za nula teďka, kdyby se stal. Ta Artina mě ustřílí, kluci, Artiny tady úplně. No právě, vůbec se nemůžeme spotnout. Ale počkejte si, až vyjede, jo. Ty jsi vyjel, jo? Tak díky. Já jdu z té druhé strany na ty 5 a 7 a tak. No, oni díky tomu ale vyjeli, víš, kdybys třeba to neřekl, tak já bych nedostavil. Pacha na to, hele. OK. Ale proč se, prosím tě, oni už vyjeli. Ano. Ti volají s hvězdou, jo? A jeď ke mně, jo? Jeď ke mně, já už to točím. No, to nevím, jestli to zvládnu. To nevím, jeď ke mně, to nevím. Už to mám. A Artiny už mě viděli. Ty vole, ale počkej, mě vidí. Proč je to? Tady? Jak to? Pane čudlo, pane čudlo. Jo, otáčím to. No, už je pozdě, ale... Mě tady zcákal úplně. Já nabijím, že jo? Tak jo, s tím jste pomoh. Jak jsem ti měl pomoct? Viděl jsi, co se stalo? Já jsem ti střelil do toho jednoho a pak mě vycákalo, proč je to? Koště, ty vole. Lexa nakupuje, ano, ano, přesně tak. Já jsem si pěkně jsem si to dal. To byla hrozná hra. Lidi. No tak hoši, příště jdu dolů, normálně. Bez okay, vašich rad. Ty vole, další Artina, vole. Hezky, Artinky. Jo, Artinky, tak úřady úplně nejvíc, prostě Artiny. To je hra Artinky, se, no, tohle se prostě. Jsem v klidu. Ježíš, já už jo, vyskočil, protože a on čudla ještě žije, ty vole. Okamžitě umři. 480 GVčko, 363, objekt 261. No, dobrá, dobrá práce. A takhle my to máme rádi. Nás to víc motivuje. A to pořádně to dostaneš. Šup, a je to pěkně. Přesně, šup a máš to. Hele, já bych si dal tohle. Protože to se nedá snad zkazit ani. To ne, no. Já vždycky já tak nějak jezdím, ty to střílíš prostě. Poslední hra před zkažením. To ne, to se nedá zkazit, to nejistě. Ne, je pravda, že jakmile vždycky přesáhneme 2 hodiny toho streamu, tak jo, ta křivka, tak já to musím ukázat tuhle rukou odjíždím vždycky někam pryč. Tak ta křivka, ty kvality jde... Hodně dolů, ne? Ale nebojte, my překonáme bez skluzu, to strojaři znají, a pak to... A pak to praskne. Cože? Já bych klidně potají udělal posledního Enda, já jsem celou nové dneska, pokud se stěla tak, chlap, jsou to dneska úplně říct. Dobře, holko, uklidíme se. Máš tu kvařit dneska hodně, mám si dát kvíce tady, abych se probíral. Já už tady dostávám ze studia zprávu, že nemám tolik křičet od holky, co neumí hrát. No. Jako jestli pošli tě pařit, ale tak to skočil do holko, to nevydržím. To si skoč pro pivo, protože já jsem holku tady za kamaráde. To si klidně skoč. A teď chodíte ještě hoďku, jako jo. A ještě bych chvilku dal. Chvilka zná co? Já jdu zítra do práce, ale... Minimálně na půl hodiny ještě ty zálohy.
Zalohyč. Porážka. Okay. Zkušeností 320 za porážku. Protože jsem do nikoho ani nestřelil možná. Tuší mapič, tak tady pojmeme. Mapič pejnič, ale nepohodič a já pojedu asi dopravič. OK. Je tři hovna, to já mám rád. Levo už to neznám. To je fakt moc dobrý. Já levo už bych tam vůbec nic nezahrál, já už vůbec nevím, jak to tam vypadá. Ne? Asi tak nějak, přesně. Minule jsem tam zajel s nějakým lightem a byl jsem zmatený jak lesní včela. Co si dáme, no? Tak já pojedu doprava, tam nějak umřu. Aspoň umřete jako chlapi, vole, ne že u toho zase budete řvát strašně. No jedinej, kdo řvá, že to máš. Jo. To je starý kňoura. Že máte cípnou kule, abych já přežil, vole. Neopak. Tak kňoura i furt. Tak to je tým tohle, tomu se říká tým, dámy a pánové, jo. Ano. Umři jako chlap, to je vždycky jediný, co slyším. Abych já přežil, tomu se říká tým. Jo, on to tam také má. Že nehraješ fotbal, ty vole. On nemůže. Oni mu vždycky prošlápli koleno, ale vlastně. Ne, já jsem hrál fotbal. No. Já nejsem jako ty vole, pane sportovče. Já nemohu hrát nikdy, já jsem tlustej. Jo, Lexik byl dneska na kole vlastně. Já jsem pomalej. Nebo to ani nejde, Lexo. Pomalý tlustěchy nemá nikdo rád, vole. Když byl, vole, vlastňák, vole, vždycky, pan vlastňák, vole, hrát, já vole. Jsem ho dal na pás, cože? Jak jsem to udělal, ty vole. No nemohl to trefit, aby mi to napsalo pás, ty jsi takový sobecký parchan. No, já. Do, ne, do asi. Zajetej, do zajetej, ne. Pěkný rohlík, 488. Vy se všichni rozdáváte, já vždycky někam střelím, je to úplně za nulmena, ty vole. Tamhle vykoukne ta 430, ty vole, já nemám připravenou. Ale co spíš tamhle, koupi, dolů ne, 60 fps spolu nebude vidět. Nevykouklo, vole, tamhle vykoukne, ta 430 se tam cítí bezpečně. A to je reset. Ta nevykoukla, ale... Hele, hele, 430, teď vyjede, teď to chce dát, ten už to chce. To ti povídám, vole. Nechce, ale to dobře, to jeho boj, zahraje to na okurku, koukej. Ty vole, si mi odpálí munici na první, tak já budu smutnej kluk. Hle ho. Já ho přestřelil asi po kilometr. Ono to proletělo skrz něj. Rozsvítil jsem se, jo, taky. Já taky, no. Já ne. Hele, asi no. Tam najedem. To najedem, pojď. Přesně, musíme. Měná možnost. Pane Čudlo, co? Týmová hra, pojď. Tým kam chceš najet? Na tu 430 kupej, zničme. Na jakou? No tam jsem ji označil, tam ta jak nad ní bliká ten křížek. Je, ono je tam ještě účko, no tak. Litěl? A jedou sem? Hele, oni měli stejný nápad. Tak první tu 430. Ty vole, já ji netrefil, ty vole. Nebo trefil, ale dingla mi to. Pojď to účko. Jasně, jedu. První asi musíme ale dát tu 110, jo? Jestli je tam v záru. To je tam na ránu. Pojďte to účko. Já ho zase dingnu. Dobrý. Je to normální, kdo to udělal, ty vole. Jak jsi to udělal, ty jsi mu za munici? Ne. To byl nějaký soustřel s někým, aha. Jo, přesně jo. Jsi říkal, jak jsi mu dal asi za litr? Už ty statři jsou všichni, jo, tak jde na ní, pojďte. Počkej. O, paráda. K91, jo, beru ji. Ať vás nedá. Tak ne, ty vole, tak já mám tamhle vole pana Soka, oblíbenýho. Leopard. Mě dalo hovno, že jo. Nikam nepojedeš už, vole. Ty říkám. Jsi opravdu, jo. Dal jsem ho, jo. Káčku, ne, to je 95, ty vole, kvůli vám. Vy jste ještě nezabili tu 430, no co? No, museli jsme až teď, že jo, on se ani tom vy. No já jsem jel, protože byla na ránu, že jo. No, čudlo. To nebylo dobře. No, proč střílí do mě? No, protože jsi mi tam najel, vole. A já nemám motor, jo, jsem vám chtěl jenom říct. Jenom jsem vám chtěl říct, že nám kempu u bázy. Ano, to je hezká věc, ale nás to nezajímá. Tam jedem, já tam jedu. Ne, já jedu na to 60 tp, tak je to 8 hodin. Ty vole, já furt svítím, já na to jebu tady. Vracej se. Ty vole, já se vás, my na to jedem, pak zase vracej se.
No on to pan Tom už nikam neodjel. Ne, jak neodjel, já vás teď se střílem, že jo, ale... K vám už nemůžu, když to tady jedu na base, že jo, potřebuji tu base vyřešit, podívej. Co já s tím udělám teďka, že jo? Dostal jsem asi bambilion, takže už jsem stejně mrtvej. Bej tu base, to je škoda, no. Mě mrzí, tyjo, nebo to šlo ještě s tím něco udělat. Ty vole, Artina naslepo, mě dá za 420, než jsem. Hele, Centurion je tady, můžete mě? Ne. Já už jedu, já jsem plnej. Ty vole, zase jsem dostal, no, jděte se rovnou, prosím. Chlupáč perlí, přesně. Uh-huh. Tak asi nejhorší driver. Tome, vydrž chvilku, jedu. Jo, pohodě. Já jsem plnej, už ne. Jak to krásně zakřik. Ale tak to centiáka ještě skytat můžu, že jo? Teď už jsem mrkev, dobrý Artena. To jsem se aspoň dvě ráne, to víc se jde. Ty ještě vole, vyhnitně, co to bylo za tým? No, dej ho. Ramink, spítová. Ale on neví, že nabijím 8 vteřiní. No, ale! Je to tak, hezký zápal, ale teda. A já jaj, vohýne! Jo, vidí je všechno. Hele, hele, tady, 277 zprava. Já potřebuji decamp, že jo? Jo, jo. Se, ale zkus to. Ty vole, jak tě pěkně vzala, co? A tady můžou, všechno, chápeš to? Jak to udělal, ty vole, čím to řek? Ochutem předpokládal tvůj pohyb. Byl jeden z nejlepších kartinářů, který jsem když udělal. 519, takový rohlák, ty vole. Neskutečně dobrý, vole. Jo, škoda. To byla last shot aura pěkná. V praxi. Jsem by tím klikl, vole. Ještě jednou, chci to ještě jednou, protože tohle bylo špatný, vole. Ještě by klikl, vole. Ale jen tak mimochodem 4 kily v četě a ze celkových 6. Já měl asi 2-6, takže já jsem celá nastřílel, musím říct. Já jsem si vůbec nezastřílel. Já to nejel, no. Já jsem jenom jel, snažil jsem se někomu pomoct a jako bylo to o ničem. Vždycky, když jsem se snažil někomu pomoct, tak jsem strašně chytnul. Jasně, no, to je ostý. Takže nechci. Už to nechci takhle. Teď budu sobec. Říká se sobec nebo blbec? A nebo bobojí. A nebo boboje, přesně. A ty vole. Aha. Přijde vám, že mám takový jako předůstovaný zase mikrofon, je tady s tím pořád někdo hejbe asi. Já nevím, já tě neposlouchám, já tě slyším normálně. Já tě neposlouchám, já tě neposlouchám. Ne, já slyším úplně normálně, myslím. Tak jo, tak dobrý. Krutovláďo, řekni mi to, když tak mi to řekni. Ty. Na plnou hubu. Úplně na klid. Přesně. Je, to miluji. Jo, tak tuhle mapu mám zabanovanou, ano. Taky? Ty vole. To je strašná mapa. Si banuješ všechny nejlepší mapy? Jo, tak si povíme, jo, pohře. Já skočím do bazénku, jako vždycky, to je nejlepší taktika, to je, buď se utopíš, nebo prostě přežiješ. Jako na Paříži se dá něco zahrát, ale tady... Na Paříži, ty vole, nemluv prostě na nás, jo? To si vyprošu. Lol, to je špatný, jo. To je špatný. Ale vy máte to mentální nastavení špatný. Tak kam jeden, kluci? No včel do bazénku, tak jeden do bazénku. Když tak jako vedlejšák dělám mentálního kouče, tak já vlastně nějak to... Tak jo, bazének je dobrý. No, vidíš, Tome, už se to učíš. 500 korun. Jdi do prdele, tam vždycky jezdím já, vole. Ty vole, dneska seš budu vážně asi po 200 hrách, vole. Ne, já jsem myslel jako... Snažíš se tady dělat, vole, nějakýho, vole, ne, já jsem myslel jako, že jsi otočil to myšlení, víš? Dneska já se tak po 250 hrách jsem otočil myšlení a hraješ trošku podvážně, jsi prostě 250 herců, no, mě pak sralo a frustrovalo. Říká ten, kdo jede poslední, asi o 15 metrů. Ale ty kece bys si mohl nechat, jo? Když bys tady srazil s tankem. Ty vole, nejčastější výmluvy. Ty vole, no, jsem to vole, já se myslím, že s tím zpětně, vole. Už to nedávám, ty vole. Tady je sedmá, ale jdem tam. Sledem na ní. Jo. Já projel, v pohodě.
Pořád jenom hej, tak to má být. Máme tady grilíka. Máme tady grilíka. Já si snad přebyl ještě na hečko, jestli to stihnu, ty vole. Já jsem se dobil hečko jedno. Já si ho dám příští. Že mi to nabíjí 5 sekund, že? Takže ty si to nic nevymačkáš, ne? Vystřelil? Jo. Pustil. Čupu. Co asi dělám, vole? Pojď. Jdu tam. Můžeš. Nabíjím to hečko, jo? Souvač! Já mám hečko teďka, ale nabitý. No jo, v tady budu do čertře hečko. Je tady schromla posádka, ale... Jo, do jak pancera, ne? Tady můžu střílet tohle hečko. Pojď pás, na jeden dal jsem pás. Ne, hele, nahoře. Leopardy střílí tady, pojď další. Hohoho, 519! To je dobrý, mocný hečko. Můžem na ty, nahoře, víš? Ale a ne to, neskusíme kusnou heaviny ze zadu? Ty vole, dobře, 512, dobře, teď mi to přeje s těma rohlíkama, dobře, děkuju, hro. Tak ne, dobrý. My pošleme zase Toma na podkuřovačku. No au, tak to jo, 4-6-1. Ty vole, teď mi to vrátil, kluci, au, toho jsem se nevšim. On ti dal, čej, go. Jo, dál, pojď to vypít, rychle. Počkej. Jo, dingdum, ty vole, lidi, pojďte mu dát, ale pojď to dát. Zajdolu. Já se mezi vás nevejdu, jo. Zadu dolů, jo. Lexo, ty dostaneš, jo. Jádada, ty vole za 1100, jsi škol. Vystřelený, jeď, Tome, je vystřelený, jeď. Doražou už, no. Ne, jo, dingdum. Ty vole, prej doražou, on si vyží ta vole. Já mám, vole, věku s píčem, teda, co se. Výmluvy, vole, nezajímaj. Tvoje výmluvy mě nezajímají, vole. Ty vole, já tam doměřuju Sheridana, vole. Pošení. Ty vaši kdo. Pošíte bez toho střel, co to je v prdeli. Chápete to? Asi jaký nabiju hity, vole, tady všichni jedou hity, vole, to je nějaká moda. Takhle musíš, vole. Najednou to jde. Jak se říká, zájeb, dobrý zájeb. Dobře, děkuju, kluci, děkuju. Najednou to jde? Zabatvoli. Najednou to jde. Co, záda nebo co? Záda? Ne. Dobrý, dopředu, ne ještě. Lexo, máš záda. Cože, co to kecáš? Váš, vole, váš. Ty seš hajzl. To je takovej hajzl, vidíte ho, to je nej... Máš záda, jako... takže mu vole, svítě, vole, svítě, vole. Já jsem plnej prdoši, tak pan za... Dělej něco, vole, tak nás tady zjedu, jak pan se, vole, ty jsi nejtí tady. Píči, vole, jsme vyposrali. Tak šou, Moši. Já jsem ho střelil. Ale tady pan Dingač, vole, tady nějaký špatný. Protože jsi tady posunul mrtvou ty hryzle, vole. Posunul. A udělal jsem to plánovaně, vole. Neudělal jsi. Já tě u toho viděl. Ty vole, on mi zahne. Ty jsi teda odvážný, jeď. Je tam padebéčko, ty. No právě. Jsi, vole, malej. Chci zažít, vole. Jo, on je dole, ale, no to tak právě. Někdo říct, ty vole. Jdi Martinu. Kde? Já někdo kde se nespoň, já jsem dneska smutnej, prostě, ach jo. Brho. Já hodím. Jak jsem to mohl udělat? Tak ale, přidaj někdo přede mě, nebo se potvě já, vole. To tady hraje, vole. Já mu rozbiju. Poši, ale musíme rychle, protože nám půjšou na bázi. Takže šup, beru to padebečko. On chce tebe, vole. Tak jo, já jsem mrtvý, on mě prostě vybije a ho kuží, netrfím ani jednou. On chtěl tebe, no. Chápate to. Ale já nechápu, jak jsem ho netrfil. Já to prostě nechápu. No nic. Testo LT, proč mi střílíte 100 LT? Viděli jste to, lidi. Co to zase bylo? Ten měl fakt karmu. Dobře, karma je zdarma, kucí, karma je zdarma. Nebo prostě tři rány nějak úplně zmizely, Lexo, víš? No. Duděj. Jednu den, která, dvě nevím. Jej, s tou vaše čtyřkou seš plnej, ty vole. To se nenosí tady, vole, to se tady nenosí. To mě bude sešit, kde 4-8. 4-8 zastřílel? Aha. Hezký. Nevím, jež, já vždycky zapomenu na svoje HPčka. Já už jsem se nebal zase. Hahahaha. Taky záleží na HPčkách. A vyhráli jsme, to je důležitý. No hlavně mám pocit, že jsme to vyhráli kvůli mně. Takže bych to dokyně ještě jednou. Jo, tohle jsou dobrý tanky. No kvůli mně, jsem zahrál dobře. Jo? Kolik máš? Tady hoří, vole. 1800, to jsem všechno schytal, vole.
Ty jsi tam odeždí malý hlubá jenom. To moc, moc pěkně se zahrál. Mua. Já jsem jezdil za tebou a vždycky jsi jenom viděl. Dink, dink. Přesně. A střílel se mnou, je to bylo vidět. A jenom jsem si říkal, jo, on mi... Ty jsi měl ty svítící střely, tím jsi mu označoval cíle. Ne, právě že ne, ale počkej, jsi všichni vystřelej dobře a pak jsi se snipnul. Ah, ten Conqueror, ten se užívá tu hru prostě, víš co, to jede. A Ketli to... Naši ale. Jo. Tak je to dobrý. Hlavně, že to nekepli její, to by mě mrzelo. To je trochu dostřílet. Eber byl ztracen v boji. Ten se z toho neštěstím utopil. Nebo se ztratil. Jak se ztratíš, to jako jedeš s tím Ebrem tak rychle, že najednou řekne. Ty vole, kde to jsem? Nemusím, že se odhlásíš, ne? Jak to se půjdeš, ne? Ne, v tu chvíli to. V tu chvíli normálně umřeš asi. Prostě se ztratíš, jedeš moc rychle. Prostě tak, no. Zdraž se dojde detekce. Dobře jsme to dali. Naše četa to dala, kluci. Co ještě jednou? Pojďme si to říct. Hele, tak dojeme teď něco k tomuhle. Abych to vyzkoušel. Ty jo, M60 čudla jo. Pustě no, pán má, ty jo, pěkně ty. A v tom případě takhle, to se nedá jinak. To už možná bavit. Je to takovej pattern až na tu bradavici, ale je to dvakrát tak pohyblivější. Jasně, ale ti nevěděj, kam tomu střílo. Věděj. Kamkoliv. Vědějo. Kamkoliv. Ty jo, to má Eiffelovku, ale na věži. Jo, aha. No vlastně má, no. On i ten pattern je takový jako... Moc lidi hraje, no, to asi jediná jim bude rád, jako když potkám málo kde. No to je právě jediný, na co můžeš ty hrát, že potkáš někoho, kde je na tom hůř než ty. Už nás to nechce dobit, ne? Už vůbec nevědí, co s náma, ty vole. Ale mají měnit tanky... Mají měnit tanky za bony, tak jsem zvědavý, co tam dá. Já taky jsem zvědavý. Že můžete se zpropásnit. Už mám naškud... vysloveně snajpící mapu, fakt dík hro, jo. Už mám naškudlínu zase 3000. Tak jdeme dozadu, zkusíme to zase půjš. Já na to nemám úplně tank, tyjo. No, nebreč, zkusíme to. Ten to nedá s tím 40, ty vole. No, kam je nám příště? Já mám heavinu, tak jeďte vy dva. Jedem tam? Jedem tam, no. Já to budu kantrovat. Já to taky nemám heavinu tank, ale lepší tam než jinde, že jo. Jeď. Tak mě půstečka, jo, hlavně. Já jsem levo od tebe. Tam jdem. A jdem. Jeďte, kuci, já vám fandím. Jedu všichni. Tady je borec 49, který má dvě hvězdy na kanon, takže to není žádný Volodě. Tohle ten Ebr. A ještě za jízdy dal tu 49, to je nesmysl, ty vole, nehorázného kalibru, ty vole. Oho. Ty vole jako, ale... Ne. Já to si říct, ne. Tak to jo, ty vole. To jsem úplně nejvíc prodal. Já už to asi nemůžu rád, já jsem to nějak moc zase vytal. Jedu pryč. Musím jsem teďka jedu ránu teda. Tohle nejde, ty vole. Vy jste si tam zajeli úplně... Já měl jet s váma, tohle je bída, ty vole. Měl jsi to, úplně na pohodu jsme tady teďka. Já jsem čekal, že tam taky někdo z nich pojede, ale oni jsou všichni tady, že jo. Takže good luck a aspoň 8000, jo? No, kdybych nebyl debil, tak jo. Aha, mě se vždycky líbí tom, jak se někam nasere. A já nemůžu střílet. Jo, sorry, tak to on si vždycky vstoupne přede mě. Hele, já potřebuji tady na ten kraj, protože já jinak tady nemůžu rád, že jo, já se neskopem, že jo. No tak běž na kraj, vole. Tak jako, trošku jste je překvapili, zase řekněme otevřeně. Trošku. Dobře, mně se líbí jak to, jak prostě to káčko strašně rozdává, to je trošku jako hra pro tebe teď. Chtěli bysme nasvítit, Lexo, teďka. Mm-hmm. No, tady nemám pozici teda na rovinu, tak bych byl úplně vysmátej. Ty svojí mě.
Na tu 5-4 nemáš? Nemůžu teďka ráno, nemám ani ráno, musel by nějak něco udělat. To je něco z potu, ale to nevím co. Rád to vole něco vám udělal, ale já mám tank velký jak hovado. Hele. To konváče, STBáka, co? Máte? Já beru ho, no, beru ho. Yes, to můžete. Mě zajímalo, co mi tady svítí. Beru, unese, unese, no. Už je nevidíte, nebo co? Už ne, no, už se. Znači bych jel pod ně teďka už teda. Jeď. Ale je dobrý, že ta 56 bude. Ohoho. Objekt 268. Kdo zabil tu 54, tak díky. Já. Mám 268 na páse a 54 je tam, jo? Já už je výkonná. Penetration. Ne. 268, dobrý. Ne, jdu nám přede mě. Tak ti dík, ty vole. Ona zhasla ještě, jo? Ty vole! Jsi byl květka, určitě díku. Teď jsem tam střelil a ona zhasla, ne? No ne, právě že... Klid, klid, kluci, vole! Jsi mě dal do rády. Je tam 268 ještě, jo? Nikoli. Potřebuji spotnout a pak vám můžu pomáhat. Ty vole, ne, já jich chtěl na pás. Co tam vafle? Já jí nedám na pás, ty vole. Já jí cinknu do děla, děláš si srandu. Mám jí na páse, pojďte. Nebo točíte na vás, jo? To je zafle, jo? Jo. Teď už ne, teda. Už jí nemám na pás. Dobrý, no. Pohodě. Nakonec vápů. Tak hrozně rychle střílí teda, tak je dobré. Hej! Pětkrát kill. Upřímně, s Petnem bych to nepřijel. Jo, já jsem si naštěstí našel nějakou pozici, ale na začátku jsem byl hodně smutný, málem jsem to jako fakt nedal. Ale já tomu fakt nerozumím, zničte v bitvě 3 kusy vozidel. To jako, no. Jsem ještě jako nezabil 3 tanky. Asi ne, no. Jako takhle, jako v jedné bitvě. No jasně, no. No jasně. Kdo to tam hulí, prej? Já už jsem to udělal dáme. To je pan Tom určitě, ten jo, fouká ty vole. Hele, počkej, víte, co jsme ještě nedali? Premiéru v tank, no, ty vole. To je dobrý nápad. Stub. No tak ty vole, třikrát. Třikrát stéblák. To je takový vlastně velikonoční tank, to je stéblák. Nechali jste si narašit to pšenici? Já totiž ne. Je. Yeah. A ještě dubovej lesík, jo. Tak to už nevím, co víc si můžeš přát. Pushing. Push me. Jeden se touch me. Já jsem nic dělat, kluce. Mám kapavku. Ježišmarja, tohle nedělej, mě se chce pak čůrat strašně. Přesně jsem to udělal kvůli tobě. Bude se to dělat jinak. Mám žízeň, ty vole, chci se mi močit. Tak jdeme na to. Takže tady kluci, tady. Ha, devě. Tak, nabíjení 5,4, tak uvidíme, co si uděláme. 5,4 jo? 5,4, pěkně stažený. Jak jsi to udělal? Má hodně bonů a jede to ono. Ne, já to nemám bonovný, já to mám akorát žrádlo. Výjimečně. Yeah. To ne, to nebyl boss, musíš tam něco bonovat. A možná ještě ten... Já mám 5-6 a mám žrádlo. Já mám taky 5-6 a mám onigiri. Přesně. Tak tam mám ještě ty takový ty zaboníky. Takže boní. Ale jako nemám bonovej nabiják. Nějaký bondáže, ty tam máš nějaký bondáže, ne?
Já to mám rád tvrdě. Jedem tam teda, jo? No já tam jedu, ty vole, ale zase jako první to bude půl. Jo, vyjedete, vyjedete úplně dolů, jo? Jo, jedem. Dejte líci, vole. Dal jsem mu, jo? Dobro, dobro, dobro. Já ne. Tak kdybys mu mohl dát čas. Jde do mě, já podružím si mu dingnul, jo? Já ho dingnul taky, jo? On ho naštěstí, vole, nepodržel, ten kámoš. Dejte ho, dejte ho! No dingnul. Už ho dejte, ale. Pancíř, pozor, AMX30, pojď. Já jsem jí zase cinknul, jo, tu 30. Dobrý. Tak jsem střel do mrtvoly. Dobrý, táhám. Tady jsou všichni, vole. Covej. Tam slyším, přesnažu se. To pro mě to, jo. Jsem mrtvej, jo, bohužel. Tak nic. Ach jo. Dobrý, jo. No, on nám úplně nepomáhají teď. Nepomáhají. Je tady celý tým, jo. Pojď, zatáhni to sem. Ale má to zatáhní aféra pod most. Tyhle teď ta kamera, to tady úplně nesnáším. Asi na zádech 49, jo, na zádech, nezatahuj pod most. Na zádech 49, nezatahuj. Tak jsou, uhni. Pacha. O, ještě 54, dobře. Ty vole, ale musí střílet ten Ebr. Nikdo nebude, no. Ty vole, naši mají přece to fečko, ne? Teď nebudu tu 54. Přesně, tady je 54. Ty vole, lidi, tady. Tady máte tank, ty vole, ten musí umřít hned, ne? Ty vole, jí nedal. No, pak teď dostal čudlík, od 49 dostal strašnou teďka čudlík. Můžeš mi tady vysvětlit, čuráci, co tady děláte? Ne, a tady ty dva, nemohu, tady ty dva kreténi, vole. Vyvažen, žijí se mě, jak se zapadat, je hrdí. Proč se to stalo? Ale on třeba s tím Ebrem tam stojí jak vokůrka. Hlavně já nechápu, proč Ebrem jede na střed do vody. Jsme vyndali jeden tank, vypadalo to dobře a pak jsme vyndali druhé, vypadalo to ještě líp a pak najednou se stala hrozná věc. Takže vůbec se budu kvitovat. Ne, hrozná věc se stala díky tomu týmu. Pojď ven. Jako řekněme otevřeně. Budu si tohle. Tři cinkáči fakci. Přesně. Ty vole. Viděl jsi to, ne, ale tak teď jsme nastřílili jako dost. Ale potřeba musím dát poslední betvičku, kde já si víc dělat dneska. Nedá se svítit, bylo. Ano. Jo. Takže já beru IE7. Tak jo, tak já jsem tady bečku, už jenom takový týdek hodný. To je ložený, poslední bitva jedině s IE7. Vy si ještě dejte klidně, že v pohodě, hrál budu koukat, co já tady. A ještě tady mám nějakou prácičku, rychle musím dořešit, takže jdu. Jo. A já myslím, že je dost dobrý čas skončit. Protože ty týmy nepodržej. Tak, ran. A mají takový ty dobrý lemmings nápady, co máme my vždycky, akorát že na té straně, kam náš tým úplně nechtěl jet. Přesně tak, no. Vždycky to druhý tým má lemmings nápad. Ty vogo, ten Estebák, ten byl smutnej, ten tam úplně koukal, co se jako děje. A změna, máme se zopakovat. Změna. Jo, oni ty mapy, to je dobrý, jaké. No ale jeden tam, takže se svým. To prý fouká, ale nehraje. Ono si VGčku řeklo, to je z druhé strany, to je jiná mapa. Jo, přesně. Já jedu tam. Taky. To je uložený. Ty byla dvě hovna, no, to je taky divný, ale budíš. Já jenom, aby se nedivili a neklikali na mě, že nejedeme no, na město. Dále. Já už jsem ve městě nebyl, ani nepamatuju, já normálně, kdybych tam najel, tak si říkám, ty to je nová mapa nějaká. Já tam najedu vždycky jenom, když honíme poslední tank. No. No, tam nechceš jezdit prostě nikdy, ty vole. Tam je to zlý, tam žijí lidi. Já to tam znám jenom splašený, když právě všechno bolí. Jeď 27 sekund s náma, pojeď, vole. Hele, koukaj, 60 TPčko, Zenabir, ten vůbec nevím. Ty vole, až to je s náma, ale koukaj se jeden, ty už je tam. E-kilo se chytlo. Takhle to mám rád, když si toho někdo nebojí, ale s E-kilem nevím, ty vole, úplně. Dobře, pojď, ale já ti věřím. No tím to končí, že jo, ale. Možná ještě Estebák se k nám přidá. Nevadí. Neplašte jeden. Říká Tom. On tam bude první. Já mu věřím. Ale proto to říkám. Vole, tady někdo zničil biohazarda. Tady ukážu jako F7 jedem. Tady jako si sem jedem, sem. Ale ostatní to berou jako, že svítíš. No už se zastavil. Ne, nesvítím. Ne, tohle to ne. Nestrašně, nemůžeš je vyvádět z konce. Teď svítě, se stal. Hele, on tam najde, pade B versus pade B, ty vole, teď koukej, no, jak to tě vyklepe, teďka, bude brečet. Teď bude koukat, na ní najde, druhý zásobník. Ten je smutnej, vole. Druhý zásobník, hele. Tak jsem mrtvej, vole, už jo.
Neděkuju. Zatáhni to. Zatáhni to. Kurva, teď jsem ti sežral jednu tu. Proč jedeš tam? No pojď mě, že jo, aby mě nestříleli z boku. No už je tě střelil leopard ze středu, vole, jo. Nabijím, jo. To je dokodně. Tak jenom ty vole, ten leopard je tam, jo? No, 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 to já jsem... To tam za tím barákem, že jo? Tyhle, tak jsi stěl jsem psa hápek, hezký. No, zvládli jsme to, baby. Co tady? Teď vydrž, teď to objíždíme, vole. Já se tebe tady pušnu. Jak se říká, čára není zeď? Ty vole, tak to jo! To je ruský dělo, hoši. To se ani neviděl, jak zdal, viď? Hochu, to jsem jenom tak, jsem si říkal, on mi ujede jinak. Tak jsem ho tam pustil, a za 540, chápeš to? Hele, ta T57 heavy, teď mi teda selhalo dělo úplně. To mi vrátilo, jako, ta hra, ale... Vole, on zmizel. Ne, ono zasné, to je škoda. Zase jako... mi tam... Jako já bych mu tam dal víc, že jo, kdyby mě... Je tam furt, střílí mě, jo. Vím, že mě vzala Artina, že jo, a nemám střelce a nemám řidiče. No, měl mi teďka taky Artina. Teď už tam asi není. Já jsem dal jednu, možná jednu na blinda. A tebe bych chtěl 60. Jsem za mě do svítě teďka. Opět? Dobrý je, že nám padlo to město. Dobrý, jako vždy Arty, ty vole. Já to točím, pojďte. Tady kurva drát nebudu přestřelovat 60 pt. Ne, hlavně mě nebude zadku. A my musíme zase zpátky, to mě nebaví takhle. Jsem doufat, že to tady kličkuju kvůli hovnám. Hele, oni ho dali dobře, ale počká. Ty vole, já se utopím? Ne. Bych byl nerad. Bulínek nebyl rád, nebyl ani nerad. Bylo mi to tak nějak fuk. Ještě můžu si pomapět celý den třeba, něco se nestřelím. Já to mám rád tady, já to tady mám rád. Ten lopat ještě v zádech, no, pořád. Je vyřešený. Ne, ještě tady je vyřešený. Estebák tam stojí. Je. Ty vole, ale! Nabíjím, škoda. Já jsem to právě. Kdybych chtěl nenabíjet, ty jo. Jak kilo hoří, ale nevím od čeho, kámo. Ty vole, ne. A to sem pošle Arty, ty vole, na Jakeba. Šest, no. Jsi není rozpotnou teď, Karol. Snažím se, že jo, ale... Jedu. Mhm. Takhle opravím. Já něco můžu střet tady se zadovolil, už teďka střeba. Mě se ptej. Estebák nám umřel, jo? Nebo byste věděli. To je dobře. Víš, no. Že pro nás. Ty vole, M60, jo? Jo, na pás. Já bych chtěl střílet přes ty... Zovej dám pás, pojď, už má opravy. Iber. Ty vole, tak Arty neměl ujezdit, jo? Ujezdit. Jedna Artina. Musím teďka jezdit. TPčko Hčkem. Jo, vzala tě, to je dobře, takže nebudeme mít nějaké dobře. Ty vole, ne, to je zase... Ale jenom jedna Artina mě vzala, jo. To jsou ty jich pochcaný auta, co nejdou probít. Můžeš, Tome? Už, počkej, vidíš, už. A už probím. Je to jedno. Na jeden gluk. Prostě přes auto, neprostředíš, vole. Tyhle, 57 tady, je vzadu, oh shit. Bordely, vole. Stebák, teďka musím zjít, tohle musím zjít. Chci ještě jednu, tohle byla kokotina. Stebák. Ještě na stebáka. Srdíš, že je mrtvej, vole. Je náš? Tak on to zatáh. Ale teď už jsme ten leopard, vole, vždy. Ne? Musím jezdit to na pardečka. Ty
Ty vole, Arty, dobře, vole, nic to vůbec nebolí. To bych byl asi nejvíc nasraný ever. Ale bacha, jede, 437. Jo. Ber ho. Ne, škoda, leopard. Už jsem nemal lápek. No, říkali leopard. Ještě na půl hodnu děláš nic, ale... Ještě jednu. Ještě jednu, tak jo. Nechám se upytat. Tohle nemůžu ukončit, jako si je sedmou nejdou takhle špatný bitvy. Ty jo, škoda, to bylo úplně, nechápu to, co to dělat nehrát. Když tam tak jsi nějak škačený ve vládě, když to dáš ty nikdo. Protože jeli do města, ale to umřeli. Já to tady mám připravený. Já ho pouštím, děkuji. Super, jako vždy. Doufám, že to myslíš vážně. Vůbec v tom necítím sarkazmus. Tak. Pojď. Já si tady vemu něco adekvátního. Brbečku, mě prostě dvou začíná se bavit. Co do expel, hrát jsem ho chvíli, bavilo mě, pak jsem ho odložil. Nebyl moc tím hrát, to je super baví. Kopat bydlo? Je záživnej, no, jak je rychlej. Tam jsem furt na té osmičce a nějaké. Ne? No, nedivím se, ta devítka je strašná, kámo, to jsem připravil na nejhorší ruční budu. To je prostě úplně nejhorší, co jsem kdy hrál. Já tu devítku asi přeskočím za vystavu. Ale je to pořádka, aby to vlastně platilo už na té devítku. A ty můžeš za mapy, ne? To předělat. No, můžeš, no. Já nevím, no, já jsem právě chtěl za mapy vzít pocha. Koho? Pocha. Pošička. Tyba, to není dobrý asi. Potom netouším, no. Arové, nazdar, pane. Už máš čau, bejku. Gratulace, pane. A co máš pod těch pochově? 6 nábojů zásobníků po 4 stovkách nabíjí 40. Tero. Takový akční tero, ale... Jako jo, je pravda, že on zase jako vodinga. Jo, jako jo. A když máš dobrý růžek, že schováš to svoje kladivo, tak pak je to dobrý, ale... Musíš sehnat vždycky dobrý růžek, rožek. Asi něco jako když hraješ M3 League, taková bolest. Tyhle, M3 League, když někdo řekne, mě úplně vždycky vyraští. Ne! Ale pánové, a kdo si dá pak teda se mnou toho pluga, až se vyjede? Jo, ty vole, kdybych si ho někde vyjel, tak to bych si ho dal hned. Ve třech togách totiž, to pak rozdáváš neskutečný bomby. Takový brvnej tank prostě. To vše, samozřejmě ale... ze začátku ne, jo, nesmíš se nechat odradit, okay. Ale až opadne ta vlna togů proti tobě a ulehne to, víš co, tak pak četa třech togů, ochu, to pak je jenom ťuk. A tři parníčky to neustřílíš. Ty vole, 2 minuty, tak to jsem si teda vybral poslední bitvu. To je bitvič, ty vole, tohle zase. Nazdar, Ricky, čau, bejku, jdeš nakonec. Nerad ti to říkám. Zvonec nakonec, borec nakonec. 2 minuty nám to vybírá bitvu, už jsme to tak jako rozprodali, že normálně už ani nevidí, co s námi. Nás to dá do 4 teďko radši. Aha, hele, četa v bitvě. 2:10 jenom. No tak já jsem to čekal, že něco takhle pěknýho. Na závěr. Už jsem vám kluci říkal, jak na tom, na tý IS-7 vozy málo goldů. Tak dvě ekyla tím neustřílím, jsem vám chtěl říct. Já jezdím full gold, abych ti řekl. No to jsou oni, ty vole. Pak, no jako IS-7 musíš jako nezlobce na mě. Pak se snažím. Pak se snažím vyjet ty vole dva znaky na IS-7 bez goldu, ty vole. Říkám v téhle době IS-7 full gold, jinak to nejde. A jít ono to nemá úplně blbý, ne? Full gold ty nejezdím, já to nové chápečka mě dá se to s ním docela jako hodně. Mně přijde, že jdu levou, ty goldy docela role, pak do některých tanků. Ty fakt jedeš na ty ekila, jo? No ty vole. Dobře, no, jedu ti pomoct. Oni nevědí, tak jo, no, jedu ti pomoct taky, ale bude to moje smrt. Bude nás všech, vole. Ale žádný brečíky tady nechci slyšet, já chci nějaký ruský prostě za Stalina a za vlast a nazdar. To dávali v pátek. Tady je ruský seriál Osvobození. Jo. A mě nejde dvojka, kurva. Nějakou terénu, to je pecka, prostě tohle. Hraju trojku. ČT3, jedině ČT3. Nějak to pojebali a
Ale. 50. Ty vole, 403, co? Tak. Já to budu se vyguldit, fakt. Tak dobře. Aha, to je prostě čtyřka, která nás tam chce hrzit. Co tady? Tady je rezítka na pásek, jo? Tak jo. Které se dětské má rádu, co? Jejda, to je tady vlédí. To tady je rezítka. Pomoc, to jsi mi pomoct. Jde školku, jo? Už je to vyklipovat Giru. Tak já schytám. Ona to ví, ona to ví asi už. Neví. Chytej ráno, jestli chceš, možná digneš. Ale ještě pozitou. Ty vole, on tam má, ty vole. To jsou 430 a její OP goldy, vole. Jsi moc daleko. Jsou chvíle, kdy oceníš. Ne, na poslední pás, ty vole, dobře. Dobře, já budu už to vzdávat. Kdyby se to ještě nestralo, tak jsem tam byl. No, jejda. Jdeme dál, nabiju. Jdeme dál, kluci, no. Jdeme dál, nabiju a jdeme dál. Tak jsem si myslel, v jaký dobrý pozici jsem. Ahoj. No, ale já potřebuji, že mě teda uhnul. Připadá se až těžku, prosím, potřebuji. Já neprojedu. Jak můžu, když ty tam stojíš? Sorry. Ty vole, já to tam takhle jako chci vypustit. Nechceš ty goldy. Počkej tam. Yes! Dobře, díky. Lovončo. Asi přebiju. Ještě tam, pojeď, ty vole, ta je hrdina, bochu, ten by si normálně zasloužil taky medaili nějakou, no, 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 trefně do věže, vole, třeba, to víš, jo, nebo... Jak to vidíte, to bylo to S, to, dobře, jak to vidíte, něco dvě, ty S, to. Já myslím, že mu vidím na vaničke, ano, no, ne. Hele, můžete tu 103, to je tamhle. Aha, ty vole, tak na vodě tady bude hečke, a to je. Jak to udělal, ty vole, on s tím tak jako dingnul. No můžeš mě zase trefit do věže, klidně. Klidně, jestli chceš. Děláš se srdu, děláš se srdu. Ale ta TP4 úplně moc neví. Bričíky nakonec. Sorry. Hele, on je nějaký fakt špatný. Já ho asi začnu hečkovat, ty vole, je to normální. Ty do prdele s tím GVčkem, ty vole. Pičus jeden, ty vole, kliká přes celou mapu, debil, ty vole. Je tam ten str? Jo, je tam. Já jsem ho cinknul a poměda samozřejmě dal. To jo, nedoměřenej, proč doměřovat, máš ruský dělo, ty vole, Lexi. Ty dement, tu prsáš tešku, tu prsáš tešku vyndat, prosím. Já jí mám, já jí tam neto, já jí mám schovanou. On ji už bere hečkem, no tak to jo. Prsáš teška je mrkev, viď, dobrý. Jo. Yeah. Tak já zase pojedu už. Jedu. Čudle, já už jedu. Asi tak, jo. Akorát mě vadí ten strvíček, ale jinak. Mám lékárničku, už můžu se zase odhodnout. Jasně. Čas přebu naplnej. Jen si dej, hodníko. Jen si dej. Brečky nakonec, přesně tak. To chce pořádný plačky. Přesně. Jak si nezabrečím, jsem smutňáček. Není na to si pořádně zabrečit. No ty ekile, jak tady ale udělali takový sousoší ochu. By někdo měl fotit a normálně bychom to dali do nějakého časopisu. To ty. Jak se jim říká? Hipstry. Pro hipstry. No. Zajímalo by mě, jestli je to jenom taková náhodná skulptura. Ty stačí se všechno pěkně na svět. A nebo se vážně jedná o něco dokonalého. Tam je ten kliker. Zapte to, hajzla. No, Leopard, pojď, vole. Jsi chtěl udělat, vždycky jsi to chtěl udělat, já vím. Vole. Pan Baťan? Ne, toho klikera sundejte někdo. To je hajzla ten kliker, ty vole. To mě dal. Tady máš ty hajzle. Přebíjím, bohužel. Vaďák se proti jede, help. Help, jsme daleko, vole. Už nevím, tak to jsem smutný, no, bohužel. To je hajzl, těma, taková dobrá hra. Dobře on, no, to zahrál dobře. Vaďák viděl. Ty vole, on ho strčí, blbec, s 2-7-7. To Vaďáka vemte, nebo vás vyndám. Jo, dobrý, už budu.
Teď ho teprve berou. A tak nic. A dobrá, kde je poslední. Mám trojku. Já už jsem se lék, že jsem ho nedal, ty vole. To už bych byl smutný, jako. Dobrá gejba na závěr, bych řekl, ne? Docela 800 trojků, já jsem spokojený. Ty jsi mi tam jedl baťák na závěr. 1800, ale bylo to dobrý. Pomohli jsme trošku. Jo, pomohli jsme. Tak jo, kluci, já vám moc díky, lidičkám taky moc díky a já už dneska fakt musím letět. Tak si všichni užijte zítřejší svátek, karanténě sice, ale tak já hlavně na to. Já jdu do práce. Mějte se, já jdu do práce. Je to takový karanténní svátek, takže čau, díky Lexo, moc všem. Čau. Karanténní sváteček, děkujeme moc a zase hezky, pěkně, dobrou noc, já vás ještě pošlu někam. Kam? Někam, aby to bylo krásné, ty vole. Je Zajkovi třeba. Pan Zajko totiž. To je jeden z největších borců. Takže jdeme na to. Takže nazdar, parto. A sejdeme se zase u tanku ve středu a u nějaký pěkný hry, jako třeba u Hoba, klidně i zítra. Zatím, mějte se, čau.